Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio, vítej a jsem rád, že se zase tady vidíme. Ano, hezký večer tobě i posluchačům Svobodného rádia. Tak a já v první řadě se vám musím, vážení přátelé, omluvit za ten výpadek ve vysílání a za tu smyčku, která se tam objevila. Bylo to technickou závadou, na které se usilovně pracovalo tak, aby se to odstranilo do tohoto vysílání, takže se musím za to omluvit, ale opravdu je to jenom technika a technika mnohdy vítězí nad lidmi. Tak a teď jdem k věci. Tomio, v první řadě, co mě teda zaujalo, tak vy jste přišli, a ty si to tady říkal už dávno, předtím ještě než jste obstruovali ten zákon o to okradení důchodců, ano. Že v případě, že to protlačejí tou 108, takže budete dávat ústavní stížnost, a taky si tady říkal, že požádáte hnutí ANO, protože máte jenom 20 poslanců, je potřeba 40, tak vám pomohlo, a oni se k tomu nějak moc nevyjadřovali. A dnes jsem si přečetl nebo poslechl paní Schillerovou, která říkala, že už budou jejich právníci ústavní a já nevím, co ještě pracovat na ústavní stížnosti. A když se reportér zeptal, zdali do toho, do party vemou SPD, tak ona řekla, my nepotřebujeme, takže nevememe. Co říkáš tomu, že oni v podstatě opět Andrej Babiš ukradl vaši myšlenku, Tomi? No, je to bohužel tak, protože my jsme to řekli jako první, že podáme ústavní stížnost, pakliže by byla schváleno to okradení příjemců důchodů o tu valorizaci. Tady bych rád zdůraznil, protože já jsem před chvílí byl v přímém přenosu v hlavních zprávách na Primě a připadalo mi to, že je to koncipovaný tak, ty informace, jako kdyby se to týkalo pouze starobních důchodců, ale ono se to týká i všech invalidních, vdovských, vdoveckých a siročích důchodů, ale invalidních. Takže právě mi připadá, že trošku účelově ta fialová vláda a ti jejich podporovatelé to tady se snaží rozdělit společnost nebo to zužovat tu skupinu, kterou oni tímto postihnou, ale není to tak, týká se to skutečně přibližně 3 milionů příjemců důchodů, všech důchodů, takže i invalidních důchodů, pozor, i vdovských a siročí. Takže my s tím samozřejmě absolutně nemůžeme souhlasit. Hnutí ANO teda opravdu politikaří, Andrej Babiš politikaří, je vidět, že on je ten, který nechce spolupracovat. Já jsem opakovaně vyzýval ke spolupráci, protože proto, aby se podala ta ústavní stížnost, tak je lepší z hlediska té legitimity a z hlediska té váhy té toho ústavního podání, tak je lepší, když to podepíšou obě dvě opoziční strany, ano, protože zastupujeme mnohem víc voličů dohromady. No, Andrej Babiš, protože on chce prostě politikařit, on chce prostě bojovat se SPD za každou cenu, prostě proti všem, chce prostě bojovat, tak prostě tímto způsobem odmítá prostě zatáhnout za jeden pro vás. Já si myslím, že je to špatně. Já bych chtěl spolupracovat a opakovaně to říkám i v médiích, v podstatě už v delší dobu, že chci spolupracovat v rámci opozice na zlepšování životů prostě občanů a hlavně naším společným cílem by přeci mělo být ukončení škodlivé Fialovy vlády. No, takže na tomto příkladu přesně vidíte, kdo to štěpí, kdo to rozděluje, kdo tříští síly úplně zbytečně na základě osobního ega. A já prostě pro mě na první místě zájem těch 3 milionů občanů, kteří prostě teďka budou okradeni o tu valorizaci. Letos o 7 tisíc. Ano, v průměru o 7 letos. Ano. Příští rok v průměru dokonce více než o 12, protože kvůli tomu, že se sníží ten základ pro výpočet té valorizace na základě změny toho zákona, ano. Tak logicky už to nebude v průměru o 1000 korun příští rok, ale více. Jo, jako takže ta celková částka jenom teďka za letošní a příští rok už je kolem 20 tisíc, o který přijdou všichni příjemci důchodů v průměru. A za to, rok. No, za ty dva roky. Za ty dva roky. A je to samozřejmě už hodně, no v podstatě za rok a něco, jo. Ano. Takže mě se tohleto politikaření ze strany Andreje Babiše opravdu nelíbí, ale my prostě jsme oslovili oficiálně předsedkyně k poslaneckému klubu ANO, Alena Schillerová nám řekla, že to projednají na klubu, na poslaneckém klubu její, že nám dají vědět, ještě nám vědět zatím nedali, ale já prostě si myslím, že opravdu tady není prostor z mého pohledu na nějaké politikaření a na nějakou prostě nenávist ze strany Andreje Babiše
vůči SPD, ale že bychom skutečně měli pracovat v zájmu těch občanů, který ty peníze prostě potřebují. Takže já znovu jsem i před chvílí v televizi Prima, i České televizi, jsem taky dneska byl v živém vstupu, tak jsem vyzval znovu hnutí ANO, už to osobní výzvu ode mě mají, že opakovaně. Takže jsem je vyzval, aby prostě to přehodnotili a aby jsme spolupracovali v zájmu těch lidí. Takže já třeba, občas mi píšou někteří třeba voliči nutí ANO, spojte se s ANO a podobně, ale jako proto musí být dva, abychom spolupracovali. Jo, my spolupracovat chceme, nechceme politikařit a tady vidíte, jak to bohužel jako dopadá, takže mimochodem my tu ústavní stížnost máme v podstatě taky napsanou úplně a mimochodem zajímavost je, že hnutí ANO požádalo následně až po nás stejného ústavního právníka, ale jméno se nechám pro sebe, já ho zdám, ale stejného ústavního právníka požádalo hnutí ANO, aby jim to napsal. Takže vidíte, že by to byla i úspora peněz, jako kdyby jsme to dali dohromady. Ale oni prostě za každou cenu chtějí ukázat, že ANO je lepší, SPD je horší a že protože na tu ústavní stížnost potřebujete totiž 40 podpisů poslanců, nás jenom 20. Oni mají těch 40, že jo. Takže no a já myslím, že je to krátkozraký, protože v případě té ústavní stížnosti je v podstatě jenom jedna možnost podání, takže by to jsme měli podat opravdu tak, aby to mělo co největší šanci na ten úspěch. A váhu, že jo, protože kdyby to ten ústavní soud třeba shodil, no tak potom samozřejmě už to nemůžete podat po druhý, když ty věci rozhodli, jo. Takže je to zbytečně riskantní a já myslím, že bychom opravdu měli spolupracovat v těle těch dobrých věcech. Ono se není co divit, když Andrej Babiš po prezidentských volbách, v kterých ho volili protestními hlasy proti Pavlovi i členové SPD, tak on tehdy prohlásil a vyhlásil de facto SPD válku a to, že vyluxuje, nebo on řekl, vybílí voličskou základnu SPD, no takže jenom plní to, co tam ten kdy tehdy říkal. Mně se to taky nelíbí, protože jestliže se opozice drolí, a vidíme to u parlamentních stran, a vidíme to i u neparlamentních stran. Teďka jsem se dočetl, že dva významní svolavatelé docela úspěšných demonstrací, pan Reichl a pan Vrábel, takže se handrkují mezi sebou o tom, kdo bude dělat příští demonstraci v květnu na Václaváku, jo? Takže to taky nedělá dobrou věc. A Andrej Babiš, ten dělá všechno jenom účelově. Ale jdeme zpátky k tomu meritu věci. Tomio, tady se okradli se důchodci, všichni držitelé důchodů, ano. A byla potřeba udělat novela zákona, kterou protlačili. Když vy jste, ty osobně si tam dával návrh na to, aby si politici zmrazili platy do konce tohoto volebního období, oni si to zvýšili, ty platy, o dost peněz, zase hlasy, vy jste byli proti, nebo jste se zdrželi, zkrátka jste proto nehlasovali. Jako pro co? No pro to zvýšení těch platů. Ne, my jsme byli jediní proti. Jediní proti, ano. Proti. Jak zdrželi? My jsme proti zvyšování platů. Já vím, ale že hlasovali jste proti. Ale tehdy paní Pekarová říkala, a to je moje otázka, co na to říkáš, že oni pouze dodržovali zákon. Že mu ten zákon takhle zněl, takže ho dodržovali. To ten zákon valorizační nemusí dodržovat, když se nejedná o ně, ale o lidi? Je to přesně tak, prosím tě, tak já jenom, jestli můžu dovolím krátce ještě, k té minulé otázce. Andrejovi Babišovi se nepodaří vyluxovat voliče SPD. A já ti řeknu proč. Protože voliči SPD velice dobře ví, my jsme tam třetí volební období vedle hnutí ANO a zatím preference SPD vždycky stoupaly. To znamená, protože velmi dobře ti voliči ví rozdíl mezi programem hnutí ANO a SPD. To jsme tady mnohokrát opakovali. No. Andrej Babiš je zásadně proti referendu o vystoupení z EU, aby lidé nemohli rozhodnout. Andrej Babiš hlasoval pro podporuje válku na Ukrajině, hlasoval pro posílání zbraní na Ukrajinu, hlasoval pro výcvik ukrajinských 4000 ukrajinských vojáků za miliardu korun na území České republiky, ten probíhá už od ledna. Už druhý kontingent. Ano, to samozřejmě probíhá. SPD všude hlasovalo jako jediné proti. Andrej Babiš a hnutí ANO tleskali po projevu Volodymyra
Petra Zelenského v České sněmovně. SPD jediné, si pamatujete, zůstalo sedět a netleskali jsme. Andrej Babiš stál a poslanci ano tleskají. To znamená, to jsou úplně zásadní rozdíly. Jo? Dál Andrej Babiš, jak víte, tak když byl ještě premiérem, tak hlasoval pro přijímání islámských afgánských migrantů do České republiky, kteří na základě toho přijeli a už tady jsou. Ano, už jsou tady třetím rokem. SPD bylo proti jediné. Takže Andrej Babiš přeci hlasoval pro Green Deal. Ano. Pro Green Deal EU, na základě kterého se vám všem, vážení posluchači, zdražují teďka automobily. Teď se podívejte, kolik stojí dneska už Fabie. Stála po 300 tisíc, dneska už stojí 400 tisíc. Jako, a vlastně teďka bude zákaz spalovacích motorů a podobně. Proto hlasoval, jak to podporuje Fialová vláda. Tak ale předtím, zrovna v tom klíčovém momentu, to podpořil Andrej Babiš v Evropské unii. Že jo? Takže hnutí ano zastupuje paní Jourová, eurokomisařka, která prosazuje cenzuru, šikanuje Maďarsko, Polsko. Takže já myslím, že tyhle ty rozdíly mezi hnutím ANO a SPD mohl bych dlouze ještě pokračovat a naši voliči to prostě vidí, takže Andrej Babišovi se nepodaří vyluxovat voliče SPD, protože volič SPD je inteligentní a velice dobře ví, proč volí SPD a jaký je rozdíl mezi SPD a Babišovým ANO. Teďka k té tvé otázce. Mažení platů politiků. Pojďme si to rekapitulovat. V minulém volebním období hnutí ANO společně s Piráty prosadilo, já to připomenu a všichni si to můžete dohledat. Ano, bylo to vše dobře. Prosadili, hlasovali a protlačili zvýšení platů politiků o 10%, jestli pamatujete. Ano. Je to v minulém volebním období. Ano, Andrej Babiš hlasoval pro zvýšení platů a to byl premiér, to byla největší strana, to byla hlavní strana. Takže oni hlasovali pro zvýšení platů politiků o 10%, slyšíte dobře. Je to hnutí ANO, který hlasovalo pro zvýšení platů politiků. SPD hlasovalo jediné proti. Naopak hlasovalo se tam o mém návrhu i minulé volební období. I toto volební období, v loni touto dobou, v únoru, se hlasovalo o mém návrhu na zamrazení platů politiků na celé volební období. Až když se Andrej Babiš dostal do opozice, respektive těsně před minulými volbami a teď, když je v opozici, tak přišel s tím návrhem na zamrazení platů politiků. Když ale byl premiérem a ve vládě... A navrhovali jste to? Navrhovali jste to, tak to nepodpořili. A za druhé, sami hnutí ANO, Andrej Babiš, navrhl a prosadil návrh společně s Piráty za spolupráce s jinými politickými stranami, kromě SPD, my jsme proto jediné hlasovali, a znova opakuju, už po třetí zvýšení platů o 10% platů politiků. Takže tohle to je prostě Andrej Babiš. To bylo ještě v roce 21. Ano, před 21 a potom po volbách 21, já jsem to znovu navrhl, zamrazení platů politiků, a protože Andrej Babiš se už ocitl v opozici, tak už to navrhl taky potom. Jo, takže my ty názory máme konzistentní, my názory neměníme podle toho, kam vítr tam pláš a co se zrovna hodí. Takže možná další zajímavý rozdíl mezi SPD a hnutím ANO. Takže teďka v každém případě jsme dvě opoziční strany, teď jsme v souladu v této otázce, protože i oni chtějí zamrazit platy, a my to kontinuálně navrhujeme a o mém návrhu se hlasovalo ve sněmovně dokonce dvakrát. To znamená, a můj třetí návrh tam leží, jako v té sněmovně formou návrhu zákona. To znamená, to je k tomu zmrazení platu a máš úplně pravdu. To, co říká paní Pekarová Adamová, to je úplně, ta si opravdu nevidí do úst. To ona řekne. Vládní pětikoalice řekla, a obhajovali to jiní poslanci vládní koalice, že přeci je to zákonná valorizace, tak se mají platy politiků zvýšit. Ale když je teda zákonná valorizace u příjemců důchodů, tak to najednou neplatí. No to je strašný. To je výsměch všem důchodcům. No, 3,5 milionu lidí. Jasně, ale určitě se ještě dostaneme k tomu, co dneska předvedl prezident Petr Pavel, že? Tak se k tomu dostaneme, no. Ale já teďka bych měl na tebe otázku další. Současně s tím, jak tahle ta protilidová vláda snížila důchodcům o hodně peněz tu povinnou zákonnou valorizaci, tou změnou zákona, tak zároveň potvrdila valorizaci církevním restitucím. Protože se tam jednalo o veliké peníze, tak ta valorizace bude stát mnohem víc, mnohem víc, než by byla valorizace důchodu. Jak se na toto dívá? Tak, my jsme se k tomu postavili jasně. My jsme s tím nesouhlasili. Protože v současné situaci prostě není možné valorizovat církevní restituce nebo nakupovat prostě nejdražší americký stíhačky za 100 miliard. Není možný podle našeho názoru vyplácet skoro 40 miliard solárním baronům,
nějakým politickým neziskovkám, který tady propagují migraci, multikulty, gender a Evropskou unii. To prostě lidem vůbec nic nepřináší. Lidi teďka potřebují peníze, potřebuje, aby si mohli prostě v této fialově drahotě, aby si mohli koupit adekvátní jídlo, zaplatit energie, aby mohli bydlet, aby mohli nějak důstojně žít. Já vím, že spoustu lidí to zvládá, ale podle prokazatelné statistiky ve sněmovně jsem o tom mluvil mnohokrát i včetně uvedení všech zdrojů, tak skutečně v České republice máme už cca 2 miliony lidí, kteří žijou v podstatě pod hranicí chudoby. Je to každý pátý, na nebo pod hranicí chudoby je to každý pátý. A to mluvím jenom o důchodcích. Takže tam je to v podstatě většina už dneska. K tomu, když přidáte ještě matky samoživitelky a další tyto ohrožené skupiny, tak už to může být až čtvrtina obyvatel. A já před tím opravdu varuju, jo, protože tady může vzniknout velké sociální pnutí, už vzniká, takže i ti, kterých se to netýká, tak je to potom může taky semlít. Jo, jo? Takže je potřeba opravdu zastavit to rozevírání těch sociálních nůžek, tak, aby prostě ty lidi měli důstojné životy. Takže já na to říkám, že ty peníze jsou, samozřejmě, stačí prostě přeskupit prostě peníze v rozpočtu, a fatální na českém rozpočtu je, to je teda i vina Andreje Babiše, teda musím říct, že my máme normálně větší vlastně mandatorní výdaje, než jsou příjmy státního rozpočtu v podstatě, když to řeknu hodně zjednoušeně. To znamená, ten rozpočet se dostává trvale do deficitu. To je neuvěřitelný, jako kam se to dovedlo. To znamená, vlastně ten stát postupně vlastně jde do většího zadlužování. Takže tady je potřeba udělat opravdu strukturální změny státního rozpočtu, ale nikoli v tím, že se šáhne slušným lidem na peníze. Ale právě proto já říkám, místo 100 miliard na nejdražší americké stíhačky F-35, násobně levněji lze zrekonstruovat, zmodernizovat stávající Gripeny. Švédové nám to nabídli. Je tady spoustu prostoru prostě, kde se dá ušetřit. A Fialová vláda se chlubí tím, že v přepočtu na počet obyvatel jsme největšími poskytovateli financí Ukrajině. Tak. Jako jo, přepočet na počet obyvatel, že jsme dokonce nejlepší ze všech. Ano. Jako nejvíce všech. Já myslím, na počet hlav, ano. No, já myslím, že to chlubení vůbec není v okamžiku, že naši lidi nemají peníze, že je to špatně. Takže jako tohle je ta situace. Samozřejmě i Petr Pavel, k tomu se dostaneme dneska úplně, já se za to omlouvám, ale říkal úplně nesmysly, protože on říkal, že se musí, že prostě, že se musí, že zpomalení růstu důchodů, tady to mám v poznámkách, zpomalení růstu důchodů je nezbytné, protože nejsou peníze v rozpočtu. Co to říká? Jako já jsem to netka zkritizoval v České televizi. Co to říká? Ty peníze v rozpočtu jsou, ale je potřeba ty peníze utnout, ukončit tyhle ty zbytné výdaje, typu předražený zakázky, typu vytváření nových úřadů, tady nový úřad pro digitalizaci teďka vzniká, tak to je u Lidba Pirátům prostě z Fialovy vlády. 250 zaměstnanců za miliardu korun to teďka vzniká, přitom na každém ministerstvu je fungující odbory pro digitalizaci, není vůbec ten úřad potřeba. Prostě oni vyhazují peníze úplně zleva spl, neomezný počet náměstků na ministerstvu, politických náměstků si prohlasovali, zrušili odbory náměstky, prostě peníze tady vyhazují prostě úplně horem dolem. Takže Petr Pavel prostě neříká pravdu, ale je možná, že je tam nově teďka, ale očekával bych, že má aspoň nějaké poradce, kteří mu to řeknou. Že přeci není to pravda, že je potřeba dělat zpomalení růstu důchodů, protože nejsou peníze. Nejsou peníze, protože Fialová vláda má jiné priority než české občany. Že jo? Proto nejsou peníze, ale jak peníze jsou přeci v rozpočtu. Není to pravda, co říká prezident, ale k tomu se určitě ještě dostaneme. Navíc mě naprosto šokovalo jeho prohlášení. Protože mi to připadalo jako kontraproduktivní, že on sice hned podepsal návrh na tu snížení valorizací těch důchodů, ale zároveň se nechal slyšet, že to posoudí a že možná sám podá ústavní stížnost proti tomu. No, rozumíš, to mi rozumíš tohle tomu myšlení? Já mu rozumím, ale není to nic pozitivního. Protože je vidět, že je velmi slabou osobností, že nemá politický názor, ale já chápu, když třeba u nějaké odborné věci jako někdo váhá, třeba nevím, něco odborný z fyzika, chemie, já nevím, nějaký technologie, jasně, ale tady přeci nelze váhat, že na jedné straně mistře Vach je 3 miliony příjemců důchodů, kteří jsou vesměs samozřejmě chudší a sociálně ohroženější než třeba
lidé v produktivním věku, byť tady ta situace taky složitá samozřejmě, tak a na druhé misce vach je teda to, jestli bude prostě v podstatě vracet podporu Fialově vládě, že jo, která ho podpořila do voleb. No a Petr Pavel si vybral to, že hodí 3 miliony důchodců přes palubu, že spolu s Fialovou vládou je okrade o tu slíbenou valorizaci. Já teda jsem nestačil zírat. Neslíbenou, zákonou. Zákonnou valorizaci, ano, zákonem. Zákonou, ano. A mě teda opravdu, já jsem se na tu tiskovou konferenci podíval jeho, protože v zápětí už byla domluvená Česká televize, to mám komentovat, takže jsem to velice pečlivě sledoval, tady mám ty poznámky před sebou. A opravdu mě vyslovně šokovaly některé vyjádření. Protože Petr Pavel hovoří o tom, že on to nazval, on to podepsal, ano, že jo, a nazval to, že vlastně to, že vlastně ty důchodci přijdou o peníze, že je to, cituju, pouhá epizoda. Pouhá epizoda. Tak, teda takhle bagatelizovat jakoby to, že důchodcům prostě vezmou v průměru 1000 korun měsíčně, tak mě to jako pouhá epizoda opravdu nepřipadá teda. Mně to připadá jako poměrně závažný problém. Takže to, že prezident vlastně opravdu se nepostavil na stranu občanů, postavil se na stranu prostě čistě Fialovy vlády, která a těch jejich prostě nesmyslných výdajů, který o těch už jsme mluvili, který dávají prostě úplně na pro občany nepotřebné věci. A takže to, že říká pouhá epizoda, potom říkal, že prý by nebylo solidární zvýšit důchody. No tak jako Petrovi Pavlovi, který má 100 000 plat prezidenta a k tomu téměř 100 000 výsluhu, nebo možná i víc, ale u generálů ta výsluha bývá ke 100 000. Já nevím, co má ještě znata, ale proslýchá se, že jeho příjem i teďka s tím prezidentským platem je kolem 750 000 Kč měsíčně. Tak ono, nevím, co na tom pravdy, ale je to mnoha 100 000 měsíčně. Ano. Tak to je jasné, že jo, protože ta výsluha plus ten plat. Tak on mluví o solidaritě. A já si myslím, že jako, jak myslí to, jako, že lidé, kteří si nemůžou sami pomoci, to zná 80-letý, 90-letý senior, nebo těžce postižený invalidní člověk, nebo sirotek, má být solidární s kým, chtěl říct? Jako s politiky Fialovy vlády, kteří si sami zvýšili platy politiků? No to si snad dělá legraci úplně. Takže jako já jsem to jako poměrně pečlivě sledoval. To je vlastně jeho první tisková konference po zvolení, kde řešil nějaký... Po inauguraci. No po inauguraci, kde řešil nějaký politický problém. Jo, kde se měl vyjádřit k nějakému konkrétnímu tématu, který opravdu má na stole. No a já myslím, že jsme to všichni viděli, že je to absolutní selhání. Do toho teda ještě velmi alibisticky, až bych řekl, nezlobte se na mě zcela lživě, Jo, udělal z lidí hlupáky, kdy řekl, no že i kdyby to nepodepsal, takže ho přehlasuje sněmovna. Co lže prezident Pavel? On má na to 15 dnů. A kdyby využil celou lhůtu 15 dnů, tak by ten zákon spadl pod stůl automaticky, protože on musí vyjít do 22. března ve sbírce zákonů, jinak se nestihnou termíny na to, aby byli ti důchodci okradeni. To by nestihl. To znamená, on zalhal v přímým přenosu a udělal idioty normálně z lidí, kteří se třeba až tak neinformují v politice nebo neorientují v politice. Co lže? Jako, byť on kdyby využil, znovu opakuju, celé té 15-denní lhůty, kterou má na podpis a vyjádřil se až 15. den, tak už jenom tím už vlastně zanikne ta možnost toho, že se ten zákon stihne. Takže on to měl plně ve svých rukou. Jo. Není to vůbec pravda. Opět zalhal, že buď to musí... Mimochodem zalhal i v tom, co jsou další věci. Což nevím, jestli je to nekompetentností, nebo, ale to snad ani ne, protože má ty poradce kolem sebe a je to poměrně triviální věc. On řekl, že má jenom dvě možnosti. Podepsat, buď to podepíše, anebo vetuje. Není pravda. On má i třetí možnost to nepodepsat. Nejsi. Mimochodem. Udělali to už prezidenti předtím. Jako on má možnost i nepodepsat. A mimochodem nechat uplynout tu 15-denní lhůtu. A tím by to hodil po stůl. Takže on dokonce zalhal ještě přímým přenosu při té tiskové konferenci. No, já jsem teda velmi zklamán. Jo, jako takže je vidět, že doufám, že to bude jinak, ale myslím, že ne. Ale je to teda jako zřejmě loutka v rukou Fialovy vlády a zřejmě ještě Američanů nebo nevím koho. Protože to bylo až jako nepatřičný, taková letiskovka z mýho pohledu. Bylo to až nepatřičný, bylo to velmi, myslím, ostudný pro těch 3 milionů příjemců těch důchodů a pro mě jako pro politika, který se orientuje v těch pravidlech, v těch zákonech a v těch
a v těch legislativních procesech, tak jako nezlobte se na mě, ale to, co jsem teďka řekl, tak to mě i jako lidsky zklamal, že takhle dělá ještě hlupáky z lidí, jako kdyby radši to neříkal teda, když už, jo. Jako, a nevymlouval se, ta tiskovka byl alibismus prostě nejvyššího kalibru, jo. Takže když to teda podepíše, tak proč mluví o ústavní stížnosti? No právě. Jako o čem to mluví? Jako, a to ještě, jestli pak když jej podá opozice, tak jestli je přesně přesvědčí o tom, že to není správně, tak to nemá podepisovat. A nebo má to vetovat, nebo teda v druhém případě to nepodepisovat a nechat uplynout lhůtu, kdy to všechno udělat mohl. Jako to je fakt jak někde jako mateřské školce, ale jako... Ne, to bylo. Já bych řekl, že on se chová přesně tak, jak jsme to od něj očekávali. No je to ale pravda, je to tak, protože mateřské školky mám rád totiž, takže mateřská školka, tam je to aspoň upřímný. Přesně tak. Když to on se chová přesně tak, jak my jsme od něj očekávali, jo, a ukázal hned na začátku své vlády, jak to s Českou republikou vůbec myslí. On na ní taky kašle. Jo? Takže je to naprosto, naprosto zřejmé. No je to tak a jako opravdu, opravdu jako, co vám musím říct, no, tak... Jdeme dál. Tomio, co na to říct? V sobotu se konala... Na Václaváku manifestace. Jo, mimochodem, on ještě říkal, vytkl vládě, že to nezahrnula do letošního rozpočtu výdaje na tu valorizaci, což jsme samozřejmě říkali už dávno, ale že jim to neřekl před volbama, že jo, té vládě teda, protože to už bylo, to je zřejmé od loňského podzimu, takže ještě jenom pro dokreslení, jo, takže, no, vrátím se k tomu, k té demonstraci, tam byli ti ukrajinský aktivisti, já teda nevím, jestli to byli Ukrajinci, nebo jestli to byli Češi s ukrajinskýma vlajkama, to nevím. Mimochodem tam byla vlajka, také to drželi, já to video mám a tu fotku mám uloženou, protože mi někteří naši posluchači ptali, že tam neviděli žádný nacistický symboly, tak těm, co mi to psali, tak vzkazuju, aby se na to podívali, aby si zjistili, co to znamená ta zkratka SIEG. Ono to bylo psané azbukou, jo, nebo tou jejich ukrajinštinou, která je stejná, bylo to, a oni si mysleli jedna dáma, že to je C14, ono to bylo tiskacím Sieč, Karpatská Sieč byla nacistická organizace, která vraždila lidi i na Slovensku v Podkarpatské Rusi, když patřilo k nám. Takže jestliže oni tam měli tu modifikaci toho banderovského trojzubce, tak je to nacistický symbol. A ty naši lidi tam stáli, poukazovali na to, já viděl ty videa, určitě jsi to viděl taky, pak přišel nějaký zakuklený jejich velitel, něco jim tam říkal, oni přikyvovali, on takhle ukázal, ale hned na ně šli. Ten zásah byl brutální. A mně se třeba líbil Radek Koten, který hned na to řekl, že bude v tom výboru bezpečnostním okamžitě interpelovat ministra vnitra s tím, a to moje otázka zní, jestli ho podpoří celý SPD, aby byla ustanovena vyšetřovací komise složená ze všech zástupců politických stran ve sněmovně a vyšetřil se tento nevyprovokovaný zásah. Tak je ta otázka jednoduchá. Já už jsem se k tomu přeci na sociální síti u sebe i na Facebooku už vyjádřil, to video jsem zveřejnil, je to tuším včera předevčírem asi, tak řekl jsem právě, že budeme žádat na výboru pro bezpečnost, budeme žádat na ministrovi vyjasnění situace. Já jsem o té bezpečnostní komisi, to se ke mně, nebo ta vyšetřovací komise, to se ke mně nedoslechlo, ale já to určitě podporuju a SPD to podpoří. Tady totiž nejde ani až je to potřeba navrhnout ve sněmovně. Jasně, ale hlavně to potřeba předjednat, jo, jako ano, výřadě, ano. Jo, jako to znamená, aby to nebyl výstřel do tmy, aby to nebylo, takhle výstřel do tmy to není to jako navrhnout, ale jestli má být cílem aspoň nějaká malá naděje, že to bude schváleno, tak musíme to trošku předjednat, jo, ale já jsem určitě pro, ale tady, pojďme si říct, o co tady jde. Tady nejde z mého pohledu o nějaké řadové policisty. O policisty. Policista plní rozkaz. Já jsem přesvědčen o tom, že je často i proti své vůli třeba, protože třeba s tou fialovou vládou nesouhlasí, ale prostě dělá svoji práci. Tady je problém přeci jinde a ten je potřeba prošetřit, že se proslýchá, že ten zásah na něj dohlížel přímo ministr vnitra Rakušan.
A to je přeci ta pointa, o které je potřeba se bavit. Protože vojákovi někdo velí. Ano. Policistovi někdo velí. Oni jsou ve služebním poměru. Jo, jsou tam taky celníci třeba. Jo, to znamená, oni nemají jinou možnost, než uposlechnout. Jo, takže my v první řadě se musíme podívat, kde je ta hlava. Jo, a musíme je potřeba identifikovat, kdo jsou ti lidé, kteří dávali pokyny, a z toho pohledu, protože se mi proslýchá, že je to právě, že to mohl být ministr Rakušan, že na to přímo dohlížel. To znamená, to samozřejmě by bylo skandální a já opravdu za mě platí, že já určitě nebudu nic jako vytýkat a útočit na nějaké řadové policisty, kteří tam dělají svoji práci a musí poslouchat něčí rozkaz. Že on nemá jinou možnost, než uposlechnout, že jo. Ale problém je ten, kdo mu ten pokyn dával, že jo. A tady mám ten, protože já mezi policisty je obrovské množství voličů SPD a sám vím, zcela interně, jakým proti srsti i ministr Rakušan, jakým proti srsti i to, jak se, jakým způsobem prostě pracuje než současné vedení ministerstva vnitra, ale oni prostě od té policie, že oni prostě musí prostě plnit ty pokyny, to znamená, tam, kde je ten problém, bych znovu zopakoval, samozřejmě pak, když byl nějaký protizákonný zákrok a podobně, to je jiná, to je potřeba prošetřit a podobně. Jo, to jako, bylo jasně vidět. Na jako to, ale někdo dal, počkej, ale tam někdo dal rozkaz. A ten, kdo dal rozkaz, ho od někoho měl. Ano, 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 vydal to ten Rakuklenec, co vydal. Já vím, ale ten to od někoho asi měl. A to je potřeba přesně říct, přeci k tomu se snažím dobrat, já nikoho nehájím. Já jenom se snažím říct, že by bylo dobré zjistit, a ta vyšetřovací komise, aby to zjistila, pakliže by se jí podařilo ustavit, jako jestli to nebylo řízeno politicky. A to je ten skandál, abych se teda dobral k tomu, o co mi jde. Jo? Protože pakliže by to bylo politicky řízený, jo, a nebylo by to prostě selhání třeba jednotlivce, ale třeba na úrovni policie, policisty na místě, ale bylo by to politicky řízený, no tak to je na opakovanou demisi teda ministra Rakušana, protože to se vracíme do 50. let, to se vracíme do těžké doby normalizace, protože politicky, aby byl někdo prostě mlácen a bylo na něm třeba násilí a bylo pro němu prostě fyzicky zakročeno jenom proto, že má jiné politické názory, to je pro mě úplně nepřijatelná věc, to je pro mě nepřijatelná, takže souhlasím s tebou, Radeko, ten to má za úkol, takže ty možnosti jsou v podstatě, co máme jako parlamentní strana, v principu jsou dvě, za prvé ten bezpečnostní výbor, za druhé pokusit se navrhnout vyšetřovací komisi, my s tím vůbec problém nemáme, jako určitě jsme pro. A samozřejmě je to otázka, i třeba můžeme navrhnout nějaké mimořádné body a podobně, takže my tyhle ty možnosti určitě využijeme. Jenom se snažím vysvětlit, aby jsme jakoby necílili pouze na nějaké policisty na místě, kteří plnili rozkazy, a to samozřejmě taky může být předmětem šetření, jestli to bylo adekvátní nebo ne, ale musíme se přeci dopídit toho, kdo dal ten pokyn a proč. A to je ta pointa, a to nebyl ten řadový policista, že jo? To byl někdo jiný a víš mnohem. A tady je ta pointa, kdo je ten, který to tam to, a proslechlo se mi, že přímo na to koukal i ministr vnitra Rakušan. Tam někde byl? Tak oni to vidí na těch monitorech. Na těch monitorech. To bylo i za Hamáčka přeci, že oni mají nějakou kancelář na ministerstvu vnitra, anebo někde na tom centrálním ústředí policie, tam mají ty velký monitory a přímo z kamer mají před sebou, to vlastně vidí, jak to tam probíhá takhle, takže ten ministr přímo u toho fyzicky může být. A vlastně v podstatě se s ním, dá se říct, i konzultujou ty věci, jo, jako což tady je přesně ten okamžik, o kterém mluvím, protože pakliže tam by bylo prostě nějaké pokyny Rakušana, hlejte tak nebo onak a tohleto, a bylo by tam nějaké politické zabarvení, protože on je aktivista, že jo, tak to je opravdu by bylo, to by jsme šli do úplný totality už. No, a to je nepřijatelné, tam, samozřejmě. To tam spěje, tam jo. No tak jasně, že. Protože pan ministr vnitra Rakušan prohlásil, že policejní zásah byl naprosto v pořádku a byl adekvátní a že policisté zasloužejí pochvalu za dobře odvedenou práci. Přičemž tam byl člověk, který byl zraněn, aniž by zvedl ruce. Jo. Ne, to je úplně nepřijatelný. Prostě já jsem to video viděl, já nevím, co bylo před tím videem, jo, ale
to video, který jsme viděli, co je na tom videu, já jsem přímo na tom místě nebyl, ale stejně jako většina z nás, že drtivá většina z nás, tak tam ty lidi vůbec žádný násilí nedělali, ne. A najednou proti ním vyběhli na něčí pokyn, prostě vyběhli policisti a ještě tam snad i vidět v tom videu, že snad ty lidi byli povalení na zem, ano, potom a podobně. Ano. Takže to je samozřejmě šílený, je to samozřejmě odsouzení hodný, ale a znova říkám, je potřeba zjistit a my se potom budeme pídit, uvidíme, že jsme opozní strana, co nám řeknou, co ne, protože tahle ta vláda nemá naši důvěru vůbec a nevěříme jim ani slovo. Tak samozřejmě to je prostě 30 let po sametové revoluci, aby lidi šli vyjádřit názor, byť i kdyby s tím názorem, jakože s ním Fialová vláda nesouhlasí s těmi názory našimi, tak přeci není možný šáhnout na lidi kvůli názoru a ještě povalit na zem, to je šílený přeci. Oni si dovolují ještě víc. No. Tady za názory a za debaty odsuzují lidi do vězení. To je taky šílený, já jsem se o tom vyjadřoval už ve sněmovně v loni. Dneska se mě ptali Lidový noviny, redaktorka, co říkáme na ten chystaný zákon o takzvaném potírání dezinformací, které chystá teďka právě ministr vnitra Rakušan a Fialová vláda. My jsme samozřejmě absolutně proti, my tomu budeme bránit, protože jaké dezinformace? Teď podle vlády jsou dezinformace, vlastně všechny informace, které jsou proti názoru Fialovy vlády, tak jsou označeny za dezinformace. Takže to je úplně šílený. Jako, když jste kritikem Evropské unie, tak vás označí jako proruský. Takže dezinformátoři jsou naopak oni. Myslím, tyhle exponenti Fialovy vlády. Když nechcete válku na Ukrajině, tak vám řeknou, že jste proruský. Přitom to si nemá vůbec nic společného, že jo, když jste někdo mír, že jo, a nechce válku. Ne, jako opravdu je to, tady se vracíme úplně do nějaké totality kvůli Fialově vládě a jako myslím, že toho zda z nás začíná mít jako už dost, že. Co říkáš na to, že ty lidi, včetně teda našeho rádia a mě osobně, kteří usilují o to, aby se nastolilo příměří a zasedlo se na té Ukrajině k jednacímu stolu, aby se dohodly mírové podmínky, protože jsem proti každému zabíjení, tak ty sluníčkářský novináři nás nazývají buď mírovými štváči, nebo mírotvorci, a teďka nově, že na Václavském náměstí byli chcimírkové. Aha. No tak mírotvorce je hezký slovo, že jo, za to bych se nestyděl. No ale ukrajinská vláda má web Mírotvorec. Jo takhle, to jsem nevěděl. A tam ale má všechny osoby, které jsou proti té politice. No ale ta jako ta agresivita určitá v tom, že když někdo nesouhlasí prostě s tímhletím řekl bych s tou až slepou podporou prostě ukrajinských prostě záležitostí i na úkor našich občanů, tak to prostě už se ve veřejném mínění, jak vidíme, tak už se to obrací jiným směrem, že jo? Protože lidé samozřejmě jsou inteligentní jako naši občané a už vidí, když se něco přežene moc, tak samozřejmě potom už ti lidi to už prostě začnou mít dost. Jako já s tím úplně souhlasím, mluvil jsem o tom před chvíli, přeci chtít mír a nechtít válku, to vůbec neznamená, že někdo proruský, to je přeci nesmysl. A právě ten, kdo to říká, to jsou ty zástupci Fialovy koalice a různí ti aktivisti kolem nich, tak ti právě rozeštvávají a rozdělují společnost, protože co je na tom špatného, že někdo chce mír a že nechce válku a tím, že to onálepkují takového člověka, že je automaticky proruský a já nevím, pro Putinovec, tak samozřejmě jenom rozeštvávají společnost. Není to pravda. Jako chtít mír, SPD chce mír, nechceme válku. Moc se mi líbí, já v tomto jako plně podporuju Viktora Orbána, ostatně maďarský Fidesz je naší partnerskou stranou SPD, ale to určitě posluchači ví. A Orbán řekl před měsícem výbornou větu, že Maďarsko je vlastně jedinou zemí Evropy, kterou se právě Orbánovi podařilo uchránit před přímým vlastně přímým zatažením vlastně do toho konfliktu. Já myslím, že je to úplně správně. Jako já myslím, že je to správně. Mimochodem pravdou je, že další zemí, která je podobnou, ale on mluvil asi o zemích Evropské unie, předpokládám, o zemích NATO mluvil, tak je Rakousko. To, jo. Ano, to není členem NATO. Není členem NATO a zároveň taky není vůbec zataženo do té války, není, nijak. Ano, oni jsou taky brání, nijak. Nijak. Oni si chrání svoji neutralitu, to sami Švýcaři. Ty teď dali zákon, že se nesmí ze Švýcarska dovážet zbraně na
a střelivo. No, oni prostě nechtějí být do toho zatahovaný a já jich postoj teda musím říct chápu. Já taky, já vandím jim. A myslím, že ten rakouský model je teda, myslím, že ten rakouský model by byl velmi vhodný pro Českou republiku vůbec, a to nemluvím už o Ukrajině, já mluvím jako celkově. Jo, jako protože Rakušani se do ničeho zbytečně nemontujou, je to vyspělá prostě středoevropská země, jo, zajišťují si svoji bezpečnost a prostě je to krásná země, že jo, jak víme, že jo, jako velmi vyspělá. Oni tam říkali jasně, humanitární pomoc ano, ano. A vojenskou pomoc ne. No. Jenomže já jsem se doslechl, to je moje další otázka, a je to poslední, co se týče Ukrajiny, od našeho vojáka, který sloužil v ukrajinské armádě, a ten říkal v tom videu, který on tu byl takhle zakrytej, tak říkal v tom videu, že v podstatě ty peníze, které tam posílá naše vláda, a jedná se prý už asi o 80 miliard, nebo kolik nás to stálo, 80-90 miliard. Tak, no tak jasně, nedávno to bylo, nedávno jenom zbraně, to je informace asi měsíc a půl stará, nebo dva měsíce, jenom zbraně byly za 40 miliard. No. K tomu, když si přičteš ještě Ukrajince žijící včera, dávky, tam ještě pro Ukrajince, já nevím co všechno, tak samozřejmě se dostáváme ke 100 miliardám, je to tak? Tak ten no, říkal, no a pak je paradox, že tady okradli důchodci, ne, o, že prej není 19 miliard na tu valorizaci. Ne. Tak to je teda opravdu neuvěřitelný. Ne, ne, tohle to je hrozný plivnutí do tváře jako našim lidem. No, já, je a ještě jsem chtěl říct, ještě ty zastánci Fialovy koalice se snaží ještě rozdělit společnost v tomhletom tématu, že řeknou, no jo, ale starý lidi, jako ty tolik nepotřebují, já nevím co, jako, a nemyslíte taky na ty pracující rodiny. Není to pravda. Přeci SPD, teda oni nemluvili o SPD, oni se to snaží takhle jenom rozdělit, ale SPD, to je taky velký rozdíl mezi hnutím ANO a SPD, protože SPD i hnutí ANO vždycky podporovali důchodce, takže i jakýkoliv zvyšování důchodu bylo i díky hlasům SPD, že ANO nikdy nemělo ve sněmovně většinu, vždycky, my jsme vždycky podporovali, ale třeba všimněte si, že hnutí ANO nikdy nemyslelo už na invalidní důchodce, to už tématem nebylo, u nich vždycky byly tématem starobní důchodci. Takže to je zase doména SPD, že jsme podporovali, a hlavně my jsme v podstatě jediný, ANO to tam nepodávání. My máme tam spoustu zákonů podaných na podporu pracujících rodin s dětma, podporu pracujících lidí a tak dále, i matek samoživitelek nebo otců samoživitelů, prostě jako rodičů samoživitelů. Prostě my obsahujeme SPD, vlastně program SPD s konkrétní návrhy obsahuje vlastně všechny skupiny slušných obyvatel. Když toto ANO je vlastně opravdu cílený jenom na starobní důchodce, kteří jsou jednoznačně taky důležitou skupinou, a jak říkám, my jsme vždycky to podporovali a naopak jsme ho navrhovali, ale to je taky jako, když jsem u toho rozdílu těch dvou stran, tak my, jak máme v programu právě ten slušný člověk na prvním místě, tak my vlastně plošně máme podporu všech těch segmentů, kde jsou vlastně slušní lidi, nejenom těch starobních důchodců. Vrátím se k tomu ještě k tomu incidentu. Co říkáš na to, jak je teď v současné době dehonestován děkan Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické Miroslav Ševčík. Mimochodem, vážení posluchači, já jsem dneska s panem Ševčíkem hovořil poměrně dlouho telefonicky. Snažil jsem se ho přemluvit, aby si udělal čas na 2 hodinky ve Svobodném rádiu. On se omlouval s tím, že teďka v té hektické době opravdu nemá čas, ale řekl na závěr větu, no až mě odvolají z toho děkanství, tak už budu mít času víc, tak se potom domluvíme. No my, Svobodné rádio, a věřím, že i SPD, stojí za panem děkanem, docentem Miroslavem Ševčíkem, protože on nic neprovedl. A já se si ptám, jak se díváš na to, že oni zase poruší akademický zákon, aby ho mohli z toho děkanátu vyštvat. To jsou prostě štvanice proti lidem s jinými názory, jako někde v 50. letech, který já jsem nezažil logicky, ale myslím, že jsme si o tom všichni přečetli hodně. Slyšeli jsme o tom hodně. Já jsem úplně tušil, k čemu bude docházet. Přesně štvanice proti panu Ševčíkovi, protože prostě kdo má prostě jiný politický názor,
Jo, tak prostě, než prostě Fialova vláda, tak prostě opravdu na mnohých místech jsou lidi, kteří jsou nesnášenými, často jsou to právě exponenti TOP 09. Mimochodem, tam ta agresivita, co týče TOP 09, to je úplně, oni se chovají často přesně, jako se chová ta Pekarová Adamová, vzpomeň na toho primáře Straku ze Sokolovské nemocnice, který veřejně nabádal k tomu, aby mě otrávili, on pak už to šetřila policie, no a pak dostal v přestupkovém řízení přestupek, jako, takže to se jako došetřilo. Prostě u nich je úplně normální, vzpomeňte na, že oni prostě jsou tak vulgární, tak útoční, tak prostě zlí, jo, tak prostě nejsou schopni akceptovat jiný názor, takže samozřejmě já za panem docentem Ševčíkem stojím, protože teď on skutečně nic neudělal. No nic. A upřímně, i kdyby šel na tu demonstraci, i kdyby se tam vyjádřil, proč by tam nemohl jít, teď jsme snad... Já vím, že teda ta Fialová vláda hodně už začíná potlačovat, teďka ještě ten zákon o těch dezinformacích, to ještě bude všechno horší, my samozřejmě tomu budeme bránit, to už jsem říkal. Mimochodem tam oni chtějí dát těch 150 milionů korun pro zpřízněná média, které budou dělat vládní propagandu, to je neuvěřitelný. Ale z naší daní, i z daní voličů SPD, to je úplně neuvěřitelný, jako ta drzost jejich, jako té Fialové koalice. Ale v každém případě přeci, já jsem vůbec nepochopil argumenty, kterému vytýká nějaký ten rektor, prostě ten... Rektor Dvořák. No, já jsem asi, možná to bylo příliš ve zkratce v médiích. On tam řekl, že poškodil dobré jméno. Ale já jsem nepochopil, co mu teda vlastně vytýkají. No, že si dovolil. No, jako protože jít na demonstraci jako občan ve svém volném čase... A notabene on tam snad ani nevystoupil, že jo, jako jo. A jít někde po schodech kolem Národního muzea a pan Ševčík říkal, že se ani nikam nedobýval do nějakého Národního muzea nebo co, že tam šel. Tak co je na tom špatného? Vždyť je to přeci úplně jedno, ne? Jako, takže... Trestání jiného názoru. No, jako bezesporu to tak vypadá a já před tím opravdu varuju, jo, protože v okamžiku, že neudržíme svobodu a demokracii, tak se to opravdu vymkne a potom opravdu tady ty, jako tady může být nějaká revoluce, jo, jako a to Tomio, je potřeba prostě za každou cenu bojovat za svobodu a demokracii. Co říkáš tomu ohromnému počtu politických procesů? No, jaké máš konkrétně na mysli? Tady je spousta politických procesů, kde jsou lidi souzeni za názor. No, to ano, aha. A odsuzování. Toho jsme si všimli, ano. Jako příklad. Před několika lety řidič těžkého tahače Dvestank tak měl dopravní nehodu s autobusem vězeňským a při té dopravní nehodě, na který měl ten řidič taky vinu, tak přišel o život nějaký mladý bachař. Ten člověk byl teď souzen a dostal 8 měsíců s podmínkou na 2 roky. Já za moderování diskuze o Katyni jsem dostal trest 8 měsíců na 5 let. Já chci jenom říct... A všichni ostatní taky, jako jo? Ne, jako skutečně ta doba je divná, jako jakýkoliv politický procesy, to přeci musíme jasně odmítnout, ale ono to půjde odmítnout až se změnou Fialovy vlády. Ano. Protože oni opravdu tlačí na pilu neskutečným stylem, že se chtějí udržet za každou cenu. Proto chtějí vzbudit v lidech strach. Strach z toho, Fialová vláda chce prostě premiér Fiala, ministr vnitra Rakušan a další. Oni chtějí prostě zbudit v občanech strach, aby se báli říct své názory. Ale je to hrozně nebezpečný tohle to dělat, jo. Protože v těch lidech to jednou bouchne samozřejmě a pak se opravdu můžou lidé jako opravdu zbouřit, protože jako nelze utahovat ty šrouby do nekonečna prostě. Takže já jako, jestli by měl být někdo souzen za něco, tak by to měl být premiér Petr Fiala za svůj výrok, že jsme ve válce. Ano. Protože to, jak on v loni na jaře řekl, že Česká republika je ve válce, no tak jestli někdo by měl být za něco souzen, no tak to je normálně jako, to je normálně... Naplnění skutkové podstaty trestného činu. No, jako podle mého názoru ano, protože jako takhle prostě jakoby strašit lidi, takhle zbuzovat paniku, vlastně lží, jako jo. A to je úplně bezprecedentní, co udělal Fiala. Takže ten by naopak, a já už jsem mu to taky opakovaně vyzval, ať prostě přestane lhát, přestane tady říkat prostě tyhle ty názory. A jako
To je opravdu jeden z nejhorších názorů, který jsem teda jako opravdu slyšel, že tohle to je opravdu podle mě až za hranicí zákona. No, ale nikdo to evidentně nešetří, no tak... Ne, nikdo. No, můžete... Byly tam dané trestní oznámení spousta, no, občanů a všechny, jak jsem se dočetl, z mailu byly odloženy. No tak taky ministerstvo vnitra řídí Rakušan, no. Že jo, jako jo, předseda stanu. Jdeme na jednu věc, poslední otázka naší první hodinky. Píší mi lidé, proč SPD pořádá demonstraci v Ostravě 29.3. od 16.30. Proč ji neuspořádá v Praze a proč se nespojí té demonstrace s ostatními opozičními stranami? Tak otázka. Neparlamentními. Tak já začnu odzadu. Vždyť přeci i demonstrace v loňském roce, kdy tam vystupovali zástupci Trikolory například, vystupovali tam zástupci hnutí CPPS a tak dále. Teď jako, takže tomu dotazu moc nechápu, protože když SPD v komunálních volbách jsme postavili stovky kandidátních listin, asi 500 kandidátních listin, nebo 400 jich bylo, teď si nepamatuju. A teď tam byla řada koalic, SPD, Trikolora, někde se Svobodnými dokonce, v Brně z Moravany, byla to úspěšná spolupráce. Teď SPD přeci Okamura naopak spojuje. Já jsem dal prostor, jsme dali prostor všem, co chtějí spolupracovat. Samozřejmě ti, co nechtějí spolupracovat a chtějí to za každou tříštit, no tak s těma se asi spojit nelze, protože oni nechtějí, že jo? Jo. Což je stejně tak, co se týče demonstrací. My jsme na té naší demonstraci v Ostravě, my jsme tam pozvali odborníky na potraviny Zdeňka Jandejska, odborníky na energetiku, Ivan Novesky vystoupí, Vladimír Štěpán, další, kdy to nejsou členové SPD. Že jako my naopak přeci oslovujeme osobnosti i napříč a aby se mohli vyjádřit, takže jako my to reálně děláme. A naopak, proč to děláte v Ostravě, ne v Praze? Já hned ti řeknu, ale teďka se ptejme opačně, proč tu sobotu ten pan Reichl nepozval na pódium zástupce SPD? To bychom se měli ptát. Že jako jo, takže... Protože on to totiž nadstal, no. Že to je nepolitická demonstrace, no tak v okamžiku... proti bídě, ale vystupovali tam jenom členové strany, nebo většina členů strany pro. No, to je pravda. Takže samozřejmě v okamžiku, že organizuje někdo po politická strana demonstraci, tak to je politická akce, ale to je v pořádku, to je, já teď nechci slovíčka říct, ale v každém případě to, proč jsem se zeptal, je, že jsem vám dal tady jasně najevo a jsem, tady to vidíme celou dobu, i jak kandidujeme, že my jsme přeci ti, co naopak chtějí spolupracovat. Už jsme probírali ústavní stížnost, probíral jsme postoj hnutí ANO, probírali jsme, jak jsme kandidovali do komunální vole, probírali jsme loňské demonstrace, které jsme dělali, kdy tam vystupovalo řada osobností z jiných politických stran, takže já jsem pro, je potřeba táhnout za jeden pro vás, ale těžko lze táhnout s někým za jeden pro vás, kdo za jeden pro vás táhnout nechce. No a já když jsem třeba slyšel před 14 dny, mi ukázali video, kde právě tento pan Reichl tvrdě pomluvil SPD a Jaroslava Baštu neuvěřitelně nevybíravým způsobem, no tak je vidět, že ten zájem o spolupráci tam evidentně není. Takže, ale my jako znovu říkáme, že chceme táhnout za jeden pro vás, protože problém je jeden, že my v těch volbách, ale říkáme to tady po každý, já bych chtěl, aby jsme neudělali už prostě chybu. Jo? To, že se rozčíští síly. Protože kvůli tomu, že se rozčíštily síly, a tady jsme přeci varovali na Svobodném rádiu, prostě mnohokrát jsme to upozorňovali, tak vlastně propadlo milion hlasů pro ty ministrany. Jo, já jim, to jsou vlastně, že jo, jako ministrany, tak to já je. Já říkám pěti strany. No a, ale tak to zní možná trošku pejorativně, ale jsou to prostě ministrany, nás v SPD je prostě... Oni se pejorativně chovali. No... Tak nás SPD je, že jo, 9700, máme 500 zastupitelů, že jo, máme europoslance, krajské zastupitele, prostě už to jede. A je prostě zcela jasné, že tou hlavní opoziční silou na té konzervativní vlastenecké scéně, která má jasný předpoklad, že uspěje ve oba do sněmovny, nevíme s jakým výsledkem, tak je tady pouze SPD. A já bych chtěl znova, jsem za to rád, děkuju voličům za to, ale to, čeho se bojím, proč to říkám, ne abych si tady honil triko, ale protože to je díky voličům, není to díky Okamurovi, tak je to, že když rozčíštíme zase ty hlasy na nějaké pěti strany,
tak přesně tím posilujeme tu Fialovu vládní pětikoalici. A to přeci nechceme. To je ta pointa, co já jsem chtěl říct. Takže v okamžiku, že prostě se budou volit strany, které nově vznikají o překod a ty strany ve finále dostanou 2%, i kdyby 3% nebo 0,5%, 0,1%. Tak to jsou všechno hlasy, které pak chybí SPD v tom, aby jsme mohli porazit Fialovu vládu. Aby jsme mohli být ve vládě konečně my a vystrčit tu Fialovu vládu a konečně realizovat program. Proto já jsem nabídl všem stranám, které chtěli spolupracovat, aby jsme si to vyzkoušeli na komunálních volbách. To kývla nám na to Trikolora, někde to bylo i se Svobodnými, někde z Moravany a s dalšími prostě místními subjekty. My jsme za to byli strašně rádi. Teď se domluváme pro krajské volby už na další spolupráci. A byli bychom rádi, takže SPD chce spojovat, spolu je reálně. Už kandidujeme se spoustou těch menších subjektů. Táhneme za jeden pro vás, ale hold, vždycky bude nějaká pětistrana, která prostě tam bude třeba nějaký předseda, který má prostě vysoké ego a za každou cenu se nechce spojit a bude tu scénu tříštit. Takže to je tak prostě je a přes veškerou moji snahu. Takže když mi třeba občané píšou, proč se nespojíte s nima, proč se nespojíte s nima, no tak zaprvé, když má někdo 0%, jo, nebo pár procent, tak těžko se bude s ním spojovat SPD, on by se měl spojit s námi, když už teda, jako jo, protože, ale my se rádi, my jako nejsme pyšní, my nejsme nějací arrogantní, to v žádném případě, znáte mě, to znamená, ale musí chtít i ta druhá strana, že jo? Jo, takže my samozřejmě znova říkám, pojďme na jednu platformu, nehrajme si na jednom písečku. A proč v Ostravě? Prosím tak, vás, to je jenom začátek, protože my budeme, my celoročně, jak je mým zvykem, tak já vlastně dělám celoroční kampaň, chodím, to vlastně, to je demonstrace a zároveň je to setkání vlastně s občany. Takže bude Ostrava, plánujeme Brno, plánujeme další krajská města, máme cíl, aby jsme ta města prostě v prvé řadě ta krajská, ale i menší, tak abychom projeli prostě během celého roku. Takže to není, že teď bude jenom Ostrava, budou i další akce v dalších městech a samozřejmě bychom rádi udělali i Prahu, to je jako jasné a Prahu uděláme určitě dřív nebo později. Praha zasluhuje totiž mnohem pečlivější přípravu, delší přípravu, jo. Ne všichni z Moravy třeba to mají blízko. A takže ta Praha vždycky zasluhuje jako poměrně dlouhou přípravu, jo, s tím máme zkušenosti, ale teďka bychom rádi právě projeli ty regiony, zjistíme taky, jaká je tam, jaký je to, vlastně jakým způsobem, jestli se podaří zvyhnout nějakou tu vlnu, nebo zdali ještě to lidé vnímají tak, že přeci jenom jsou nespokojení, to vidíme, že většina je nespokojení s Fialovou vládou, ale třeba to ještě nebude na nějakou velkou akci, protože jsme si všimli i v tu sobotu na tom Václavském náměstí, že ta účast byla vlastně mnohem nižší, než bylo ty akce na tom podzimu loňského roku. Takže člověk by čekal, že akce bude, že účast bude vyšší, ale ona byla v podstatě. Že jo, až násobně nižší se ukázalo, že jo? Ne, já jsem na to pozorně koukal a oni tam policajti říkají, že tam bylo 70-80 tisíc lidí. Já když jsem viděl, jak to bylo naplněné, tak jsem říkal, že tam bylo asi 100 tisíc, ale ta demonstrace toho 3. září v loni, ano. A 28. října, tak ta byla mohutnější, tam bylo víc lidí, ano, to je pravda. O tom já mluvím, ale nemá smysl říkat, kde bylo víc a míň, ale každá akce je dobrá. To mi jo, taky bylo mnohem hezčí počasí, příjemnější počasí. Tady tak. Já jsem se obdivoval těm lidem, protože byl nečas. A byl, ne, je, no. Přesně to tak, takhle, aby to nevyznělo špatně, SPD plně stojí za požadavky demonstrantů proti Fialově vládě. My plně stojíme za těmi jejich požadavky demonstrantů. Každá akce je dobrá, no, ať ji udělá kdokoliv. To je můj názor. To znamená, my teďka budeme dělat Ostravu, souběžně teďka jednáme s odbory taky, byly u mě v kanceláři největší odbory KOVO a ta
Taky ve stejný den 29.3. plánují nějakou akci v Praze, takže tam by také měl vystoupit zástupce SPD podle toho, jak jsme se domluvili, že souběžně bude, bychom měli být 29. na dvou místech najednou. A znova říkám, já bych chtěl udělat tyhle ty demonstrace s názvem Lidé proti vládě, zároveň je to naše setkání s občany, aby jsme mohli i diskutovat vzájemně. Chceme udělat i další města. Plánujeme třeba Liberec, teďka v nejbližší době, rádi bychom teďka udělali Brno v nejbližší době. No a prostě chceme projet ta krajská města i třeba další města, kde bychom ty akce dělali, a určitě znovu říkám, že bychom rádi udělali i Prahu. Tak vážení přátelé, to bylo první hodinka našeho dnešního pořadu. My si teď dáme 4 hodiny přestávku a samozřejmě máme tady hosta předsedu SPD, tak jako první písničku jsem zařadil. Mně se teda líbí ta písnička Hymnu SPD. No, ta je výborná, no. Petra Kolára. No, ta se mi taky líbí, to já si pouštím pravidelně. Ale já si pouštím pravidelně z toho důvodu, mimochodem, protože je to vlastně stručně zhudebnělý program SPD. A přesně mi to připomíná ty naše myšlenky, proč jsem založil SPD, proč prostě takhle prosazujeme ten program. Takže to je jako hezký na těch slovech, podle mě. Takže tady je. Děkuju. Tak, super. Ať je co nejmín zrad a strát, ať naše země může zrát, ať naše země může zrát. Českou vlajku nedat za jinou, svobodně, radostně vlád. Žalení férově dát, chránit svůj národ, svůj stát. Chránit svůj národ, svůj stát. Žalení férově dát, chránit svůj národ, svůj stát. Chránit svůj národ. Ať víme, co se skrývá v dějinách, a svárům s Bohem už můžem dát. Českou vlajku nedat za jinou, přát jí nad rodnou krajinou, svobodně, radostně vlád. Společně procházet životem vojnosti, vykročit ke štěstí, cílít starostí a srdce do toho dát. Celé srdce do toho dát. Žal lidi kterou mě dát. Chráni svůj národ, svůj stát. Chráni svůj národ, svůj stát. I srdce do toho dá.
zvláštní strůjce, zvláštní dar byl nám dán, že následujeme vůdce. Každej z vás je pak sám svýho štěstí strůjce, zvláštní dar byl nám dán, že následujeme vůdce. Strmej pán a pak chlap, chodníků jim patří, v dějinách moudro brát, to pomůže nám bratři. Nechcem dál s ostudou hrabat hubou hlínu, mluvím k vám s pokorou a vyzývám k činu. Nechcem dál s ostudou hrabat hubou hlínu, mluvím k vám s pokorou a vyzývám k činu. Máme po přestávce, ještě jednou vítám Tomia Okamuru. Ano, hezký večer tobě i posluchačům. A než dáme prostor vám, vážení přátelé, tak v první řadě jsme zapomněli říci, že ta demonstrace... Teď jsem schodil toho. Ta demonstrace toho 29.3. o 16.30 na Ostravě bude na Masarykově náměstí, že jo, to jsme zapomněli říct. Ano, já bych vás chtěl srdečně pozvat. Ta naše demonstrace Lidé proti vládě v Ostravě bude ve středu 29.3. v 16.30 na Masarykově náměstí. Stejně, je to stejné náměstí jako v loni, to je to hlavní náměstí v Ostravě. A vystoupím já osobně samozřejmě, dále by tam měl být Radim Fiala, byť tady on bude možná na té akci těch odborů, ale dále Ivan David, Jaroslav Foldina, Zdeněk Jandejsek, Ivan Noveský, Vladimír Štěpán a další. Takže myslím, že to bude, že tam budou opravdu řečníci, kteří jsou všeobecně známí na té naší konzervativní a vlastenecké scéně. Takže to bude velmi příjemné. Těším se, že si s vámi taky podám ruku. Těším se na to, že si osobně promluvíme. Takže 29. března v 16.30 na Masarykově náměstí se těším v Ostravě. Tak a teďka poslední otázka ze studia. Tady o to je ode mě. Tomio, dneska máme 15. března. 15. března navrhovali někteří vlastenci za památný den, ne státní svátek, ale za památný den České republiky, protože 15. března jsem napochodoval německý Wehrmacht v roce 1939 a obsadil zbytek republiky. Tehdy bylo počasí stejně jako dneska chumelenice. Tomio, četl jsi nebo viděl jsi, jestli jsi měl čas na to? Já jsem na to sledoval od rána. Mainstreamu o tomto datu nebylo ani jedno slovo. No, co to znamená? Co to značí? Ono už to začalo před delší dobou, všiml jsem si to i v loni mimochodem. Ano, v loni taky. Je to samozřejmě smutné výročí německé okupace a Čech, Moravy a Slezska. A my jsme právě navrhli v minulém volebním období, jsme navrhli právě, aby se to stalo vlastně tím, nevím, jestli jako památným dnem, jo, konkrétně to u nás si to vzal na starosti a navrhl to poslanec Jiří Kobza. Ano, Jirka Kobza. A samozřejmě setkali jsme se s kladnou odezvou, takže to opravdu je...
jako ten trend, kterým to teďka tady jde, tak je opravdu, já myslím, že to není správně, protože to jsou přesně ty datumy, které bychom si připomínat měli. Jinak já jsem si to sám také trošku všiml, byť já se nedívám na televizi, já to mám třeba jenom jako podkrestu Č24, protože já vůbec nemám čas dívat na televizi. Takže ale taky jsem zaznamenal, že se o tom datum vůbec nemluví. Oni si to totiž schovávají až na 21. srpna. No, to je prostě přesně tak, no. Tak, a jdeme, vážení přátelé, na vaše dotazy. Samozřejmě můžete už teď volat i na telefon 731 720 756. Já si zapínám ten telefon a beru sluchátka, abychom vás slyšeli, protože je... Tak a teďka, protože nikdo nevoláte, takovému první SMS-ku s dotazem. Zdravím vás oba. Ví SPD o valorizaci těch zlodějin církevních restitucí, že nás to bude stát několik miliard? Budou SPD proti tomu něco dělat? A co říkají SPD na štvanici na docenta Ševčíka, že Fanda? O tom jsme, o Ševčíkovi jsme mluvili. Ano, o tom jsme se vyjádřili. No tak ta valorizace, proti tomu se teďka jako dost už těžko něco dělá, protože to v podstatě si ta vláda prosadila. Ale my jsme samozřejmě říkali, že s tím nesouhlasíme, takže jako ty valorizace, tam samozřejmě to může probíhat potom každý rok a tady je prostě důležitý, aby SPD bylo potom ve finále ve vládě, aby jsme to prostě mohli dělat podle našeho, no tak, že to je, jako s tím se teď jako nějak podle mě víc už dělat nedá, ten zákon platí, prošlo to dokonce, tuším, jo, ústavním soudem tenkrát, oni si to prostě rozhodli Fialova pětikoalice, takže samozřejmě my jsme říkali, že s tím nesouhlasíme a... Teď... Mluvíme o těch valorizacích teď. Valorizací církevní restitucí. Protože církevních restitucí rozhodovala vláda, myslím, že Petra Nečase. Petra Nečase, ano. No, což tak. Jsem ještě, já vůbec nebyl v politice v té době. Tak já jo. Já už jsem se o to zajímal. Já jsem se o to zajímal, ale ještě jsem nebyl v politice. Já jsem teda nebyl taky jako politik. Já jsem, no. Ale jdeme dál. Dobrý večer vám oběma, pánové. Chtěl bych se zeptat pana Okamury, jestli se neobává, že mu Reichl přetáhne voliče. Teď o voliče bude asi bitka, protože Reichl se taky bude chtít dostat do parlamentu. Hezký večer. Já volím SPD stále, píše Silvie z Ústí. No, já za sebe musím říci, že já se neobávám žádného soupeře. Ale myslím, že jakýkoliv nový subjekt má tu práci ještě před sebou, protože politickou stranu, vůbec tu stranu vybudovat, dát jí zázemí, tak to je opravdu, opravdu dlouhá cesta. A já myslím, že i během té cesty do těch sněmovních voleb, které jsou asi za 2,5 roku přibližně, tak se taky ukáže, že spousta informací, kdo třeba ve skutečnosti stojí za tím, kterým novým subjektem. Určitě se lidé dozví spoustu informací i o tom předsedovi, které třeba dneska ještě neví ty informace. On už to prosakuje, různě jsem si všimnul. Já to nebudu hodnotit samozřejmě, nějaké ty informace o nějakém tunelování nějakého sportovního klubu a podobně. Nevím. Ano, dneska to vyšlo na Seznam Zpráva. No a jako poměrně pečlivě teda ozdrojovaný teda, že jo, a poměrně pečlivě teda ten článek byl teda napsaný. To znamená, nebudu tady hodnotit, ale to si určitě každý z těch voličů si udělá na to svůj obrázek. V každém případě já budu mluvit o SPD. U SPD všichni ví, že Okamura má zcela čistý štít. Všichni ví, že prostě razíme konzistentní politiku. Máme mezinárodní zázemí, protože nás podporují samozřejmě Marine Le Pen. Naší partnerskou stranou je maďarský Fidesz Viktora Orbána. A máme kolem sebe, máme velkou i mezinárodní platformu v rámci
té naší frakce, která je důležitá proto, protože dneska, když jste součástí Evropské unie, tak samozřejmě s tou malou Českou republikou, s nějakou stranou z malé České republiky se upřímně nikdo moc bavit nebude. Ale v okamžiku, že jste členem té vlastenecké frakce velké, spolu právě s Marine Le Pen, s Mattem Salvínem, s dalšími velkými vlastenskými stranami, tak právě můžete společně prosazovat tu politiku a tak, aby došlo zpátky k tomu, k té Evropě těch svobodných a suverénních národních států a k té vzájemné spolupráci. To znamená, v každé takové frakci může být za každou zemi jenom jedna strana. Já nevím, jestli to posluchači ví. To znamená, jakákoliv nová strana vlastně bude úplně jako kůl v plotě. Hmm. Vlastně není schopná prosadit svůj program, protože ta frakce vlastenecká je v Evropě jenom jedna. Že jo, i v Evropském parlamentu, tam jsme my už od roku 2015. To znamená v podstatě jenom na to upozorňuji a takové věci bych mohl tady jakoby okomentovat více, ale v podstatě volba jakékoliv jiné strany, nějaké nové, tak ta strana bude opravdu úplně jako kůl v plotě, protože se s ní nikdo ani nebude v Evropě bavit, protože nikdo nezná. A navíc, jak říkám, za každou zemi v té frakci je jenom jedna strana. A takže vlastně z tohoto pohledu je určitě dobré. A chtěl bych poprosit o podporu SPD, protože díky té mezinárodní spolupráci my jsme schopni prosazovat v případě, probíhají ty změny i v Evropě, Marin posiluje a tak dále, tak samozřejmě potom můžeme prosazovat ty naše cíle, ale jako jednotlivá třeba nějaká pětistrana, která nemá vůbec takové zázemí, tak samozřejmě stejně tak SPD díky voličům máme už téměř 500 zastupitelů, takže i naši zastupitelé už pracují na komunálních úrovních, na krajských úrovních, takže můžeme tu politiku prostě po malých krůčkách, už můžeme prosazovat tu politiku prostě, nebo i po větších někde, protože jsme už ve vedení různých i větších měst dneska, tak ji můžeme postupně prosazovat. V případě právě těletěch třeba nových subjektů, nebo jak se říká, těletěch malých stran neparlamentních, tak vlastně to jsou nepopsané listy, kde vlastně všude musí začínat vlastně úplně od nuly a vlastně ten občan se dočká nějakého výsledku třeba za 5 let nebo za 10 let třeba, že jo. Jo, to znamená, a já myslím, že už ten čas není, takže my znova to bereme tak, tak o mě je známý, že jsem bojovník, takže já jako se budu upřímný, nebojím nikdy nikoho. Ale tady to není o to, jestli se někoho bojím nebo ne, znovu bych chtěl vyzvat ke spolupráci, protože tady jasná, silná a transparentní platforma SPD. Je tady hnutí SPD, které jasně a prokazatelně je prostě v tuto chvíli tou dá se říct jedinou jasně volitelnou stranou s konzervativním vlastenským programem, takže je to na jistotu, že ten hlas nemůže propadnout, jako se bohužel stalo před tím rokem a půl a kvůli tomu je tady Fialova vláda, že propadlo právě ten milion hlasů a teď si vlastně všichni, nebo řada právě lidí se karve vlastně vlasy, že jo, že kdyby vlastně volili SPD a nevolili třeba Volný blok a Přísahu a Trikoloru v té době, ale s Trikolorou už teďka spolupracujeme, že jo, a ČSSD a KSČM, tak vlastně SPD by od těch pár mandátů posílilo a vůbec by tady nebyla Fialová vláda teďka. Jo, takže to podle mě to byla velká, řekl bych, chyba, že jsme umožnili, jo, nebo že došlo k tomu, že se ta pětikoalice mohla takto dostat vlastně vůbec k moci, takže teď je podle mě velmi důležité, aby se to neopakovalo s tou Fialovou vládou, protože mám opravdu obavu a doufám, že už to tak nebude, protože ten pětislepenec znova podle všeho půjde společně, jo, a v okamžiku, že se rozčíští ta opozice, a teď jsou tam jasné dvě opoziční strany, dobře, jedna, že jo, jak víme, tak ano, spolupracuje se stranami pětikoalice, my jsme tou prostě skutečně tou čistou opozicí, ale prostě jakýkoliv další čištění skutečně způsobí problém, že tady znova bude pětikoalice u vlády. Pozor, a to teda, toho bych se dožít nechtěl teda. Tak máme tady první telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, velmi zdravím vás, pane Kapal, i hosta a pak všechny posluchače. Tady posluchačka Věra Ústí nad Labem. Zdravím vás, pane Tomiho Komora. Ano, dobrý večer. Velmi. Dobrý děkuju, večer. Děkuju. A chci se zeptat na dvě věci. Co říkáte na to, že tak nějak SPD byla pochválena od toho, teď mi to vypadlo, sakryš, co změnil ten
ten zákon o těch volbách. Rychetský. Přesně před volbama. Rychetský. Od Rychetskýho, ano, od Rychetskýho. Což teda připadá mi hrozně zvláštní teda, no. Tak chci jenom slyšet váš názor k tomu. A pak mám ještě jeden takový nápad a byla bych ráda, kdybyste se nad ním zamyslel. Co třeba, budete-li mít cestu do Ústí nad Labem, co by krajského města, ano. Zkuste ji případně spojit, že by byla v období, kdy tady má být oblastní konference v oblastním klubu SPD. To je takový nápad, návrh v podstatě, jestli by byl proveditelný. A kdyby jo, tak byli bychom moc rádi. Asi tak. Tak děkuju moc. Děkujeme. Díky, poslouchejte odpověď v rádiu, ano? Dobře, naslyšenou. Děkuju moc, opravdu rád bych nějaký oblastní klub navštívil, určitě by to bylo super. Je opravdu skvělý, že jak je nás v SPD mnoho tisíců jako členů, takže nám vznikají ty oblastní kluby opravdu už i na těch menších městech, což jako samozřejmě není Ústí nad Labem, ale chci to říkat všeobecně, takže máme na mnoha menších městech, obcích, máme už oblastní kluby, opravdu ta struktura je poměrně už velká SPD, nebo patříme mezi ty velké strany, že jo, i na té celostátní úrovni, takže jsem chtěl poděkovat i našim členům a všem, co pomáhají, aby jsme ten program prostě to podhoubí, aby vzniklo, aby jsme byli co nejsilnější, aby jsme mohli, je to ta příprava právě na to prosazování toho programu na všech úrovních, takže to určitě, když to vyjde, tak to vyjde. Já mám problém jenom s tím, že právě ty večery a takhle, že jsem hodně v médiích, hodně jsem na různých jako poradách, jednáních, připravujeme ty zákony, připravuju prostě podklady pro jednání ve sněmovně, takže jde to hodně stůha teda časově, protože o mě je známo, že chodím spát ve 3 ráno a potom samozřejmě jsem už dopoledne v práci, takže to nejde úplně se rozkrájet, ale to, co se snažím minimálně, takhle snažím se, abych třeba navštívil ty regionální konference neboli na úrovni krajů, pokud možno, ne vždy mi to vyjde samozřejmě, ale budu se o to snažit, aby jsme se viděli a určitě, když budeme zase dělat další akci v Ústí nad Labem, tak se s váma taky těším. Těším se s vámi na setkání. Tak máme tady další SMSku. Dobrý den, oba zdravím. Četli jste dnes na Parlamentních listech vyjádření někdejšího člena Rady České televize Zdeňka Šarapatky? Je to asi v polovině stránky. Prý chce zakázat hnutí pro. Ale ten slovník, jako to řeporýské prase, to si přeštěte. Možná už jste o tom mluvili, pustil jsem váš pořad o něco později. Pepa z Ostravy. Pane Pepo, nemluvili, protože já jsem to nečet v Parlamentních listech, takže se k tomu nemůžu vyjádřit. Já nevím, jestli to náhodou nečetl Tomi, jo? Já jsem to taky nečetl. Upřímně nevím, jako ten Šarapatka, já jenom jediný, co vím, tak je mimořádně nenávistný. Podle mého názoru je to mimořádně nenávistný a podle mého názoru je to mimořádně verbálně agresivní člověk a já ani vlastně s takovými podle mého názoru z prostějáky nechci mít nic společného. Ostatně to jeho chování vyústilo v to, přestože je to v podstatě, dá se říci, podle mého názoru exponent vlastně této Fialovy vlády, názorově určitě, tak oni, když kandidoval, tak ani ta vládní pětikoalice ho tam nezvolila. Protože on je opravdu nesnesitelný. No, protože podle mých informací on je tak nesnesitelný už pro takže si myslím, že to ani zasluhuje další komentář. A jsem zapomněl odpovědět ještě posluchačce na pana Rychetskýho. Budu upřímný, já jsem to neslyšel, tu jeho pochvalu. Já taky ne. Ale máte pravdu určitě, protože můj kolega, můj asistent, ten mi to volal asi před 3 dny v rámci nějakého monitoringu, kdy prostě konzultujeme aktuální politické věci a informuje mě. A jenom mi to zmínil asi prostě na pár sekund, že mě upozornil, že ten Rychetský někde něco řekl SPD, ale nebyla to jako prý nějaká pochvala, ale bylo to v tom smyslu, že do té doby neustále plival na SPD, a lahal o nás, prostě pomlouval nás, kde mohl a spolitizoval ústavní soud. Ale řekl, že SPD, že se z ní stala, teď nevím, jestli profesionální strana, nebo že se z ní stala jako profesionální strana, nebo že se z ní stala
prostě už jako, no něco jako profesionální strana, opravdu ta profesionální, což zase na druhou stranu, když to vidí náš názorový oponent, že SPD postupuje zcela profesionálně, nebo že jsme snad kompetentní strana, nebo takového něco, teď jsem to zapomněl, no tak to jsem kvitoval, ale víc jsme se tomu už nevěnovali, protože ale když i člověk, který prostě je proti vlastenectví, který je proti konzervativním hodnotám, který prostě je v podstatě zastává názory Fialovy vládní pětikoalice, tak toto vlastně řekne o SPD, tak já jsem to bral, že si uvědomil, že jsme opravdu strana, která je kompetentní, profesionální, silná a že prostě máme opravdu program, na kterém pracujeme reálně, podáváme zákony, tak proč ne? Jako já si myslím, že jestli to bylo v tomto smyslu ten komentář, já jsem to slyšel od toho svého asistenta asi ve třech větách, tak to je určitě dobře, když to řekne i politický konkurent. Nevím, proč to řekla, v jaké souvislosti. Ale vidí to správně tím pádem. Ano, další SMS-ka. Zdravím pane Kapale i vás, pane Tomio. Chtěl bych se zeptat pana Tomia, jestli může říci, kolik Česká republika bude ročně dohromady platit půjčky Ukrajině, za které garantujeme, anebo si půjčili. Mám na mysli těch 17 miliard euro, za které se díky předsednictví pěti demolice zaručily všechny státy a těch 10 miliard, co si půjčila vláda na pomoc Ukrajině. Jo. Nikde to totiž nemůžu dohledat. Děkuji za odpověď. Aleš Maurer z Znojmo. Já si ty... Znojemsko. Dobrý večer, pane Aleši. Já ty informace teďka u sebe nemám, ale to, co teďka si pamatuju, tak tam to splácení je... tuším až do roku 2050 něco, pozor, to je asi na, to je asi na 30 let. Ta půjčka je od Evropské rozvojové banky, což je v podstatě banka Evropské unie. Je to mimořádně nebezpečná záležitost, protože vlastně tím si obmotává to vedení Evropské unie ty členské státy tak, aby nemohly vystoupit potom. Mm. Jo? To znamená, Fialová vláda nás žene do úplného, nevím, chomoutu, nebo jak bych to nazval, do úplné závislosti na těch globálních strukturách Evropské unie. A je to samozřejmě špatně, protože já chápu, když si překlenovacím způsobem v krizi půjčíme pro naše občany. V případě, že byla krize a nebyly by peníze, tak aby se to potom třeba splatilo, dobře, bude nějaká třeba katastrofa nebo něco. Ale půjčovat si, aby si Česká republika, která sama je kvůli Fialově a předešlé vládě taky ještě Babišovi zadlužená, až po uši, tak aby jsme si půjčovali na to, abychom mohli půjčit, abychom mohli poslat peníze do ciziny. Takže my si v cizině půjčujeme na to, a ručí Česká republika všichni občany na to, aby jsme do jiné ciziny mohli poslat ještě do bezedné studny, jedné z nejskorumpovanějších zemí na světě, což jsou oficiální údaje, že jo? Že Ukrajina je na tom žebříčku asi 120. na světě, to znamená, to je úplně mezi rozvojíma zeměma. A to jsou mimochodem čísla Evropského účetního dvoru, což je přímo poradní orgán Evropské unie. A takže to je opravdu šílený, úplně šílený. A navíc ty úroky budou 500 miliard ročně. No, z těch 10 miliard je to 500 miliard ročně, ano, je to tak. Takže je to opravdu... Je to tak, o tom jsme tady mluvili. Je to šílený, takže my se zadlužujeme, zadlužená republika se zadlužuje více v cizině na to, aby mohla poslat do jiné ciziny. A do země, která s námi ani nesousedí nic. Ani není v Evropské unii nic. Přesně tak. Zeptám se tě, domníváš se, že ty peníze, které jdou na tu Ukrajinu, ať už teda formou zbraní nebo cokoliv jiného, že se nám někdy z té Ukrajiny vrátí, anebo to je černá bezedná díra? Já si myslím, že se nevrátí nikdy. A já myslím, že to všichni asi víme, protože z Ukrajiny, myslím, že ale to není nic proti Ukrajině. Teď to je jedna z nejskorumpovanějších zemí vůbec na světě. No jako a v Evropě je to dokonce snad úplně nejvíc korumpovaná země. A to jsou oficiální žebříček Evropského účetního dvora, znovu říkám, což je poradní orgán Evropské unie. To znamená, tam se nikdy nic nevrátí, to vám můžu říct. A ostatně připomenu přeci ten 3 týdny starý článek Amnesty International, a bylo to dokonce i na Novinkách na Seznamu, už nemohli mlčet, tak přeci skritizovala Amnesty International, že od loňského února, to znamená od začátku konfliktu, si ukrajinští poslanci v Kyjevě koupili rekord
rekordní množství super luxusních aut. Ano. Rolls-Royce, Mercedesy AMG, to znamená auto za 10 milionů. A auta za 10 milionů. A psali tam právě, tam prostě korupce běží v plném proudu, že ti poslanci to mají vesměs všichni napsaný na své příbuzné a všichni platili hotově. To znamená, já mám takový dojem a asi nebudu daleko podle mého názoru od pravdy, že z peněz z českých občanů a dalších, kteří se tam posílají, tak si hezky ukrajinští poslanci nakupují super luxusní auta. A je tady ještě druhá věc, tak když v tom Kyjevě je tak nebezpečno, to je zvláštní, že si tam kupují Rolls-Royce a Bentley a Mercedes AMG, tak to je tam asi je ta situace přeci jenom, tak já už to tady trošku, já to nechci zlehčovat, jo, ale opravdu to je neskutečný plivnutí do obliče. Přesně tak, já jsem tady viděl to video toho vojáka, který říkal, že všechny peníze, veškeré peníze, které přijdou, tak se k tomu lidu, k tomu, a ani k těm vojákům. No jasně, to je, ostatně to je Ukrajině velmi známá věc přeci. Tak další dotaz. Momentíček, teď se mi to ztratilo. Tak dobrý večer. Otázka, proč nebyl nikdo z SPD za prezidentem se svým postojem a nezákonným průběhem k valorizaci všech důchodů? Děkuji za odpověď, Mirek Vaněk. Tak prezident přeci naše názory zaprvé zná. Tak proč bychom mu recyklovali naše názory, když je zná? Podívejte se na hnutí ANO. Byli tam dvakrát, výsledek je nula. Mm-hmm. Jako jo, výsledek je nula, takže jednání nevedlo nikam, my jsme věděli přeci, jako prezident naše postoje zná. Já jsem opakovaně ty postoje taky ve svých vyjádřeních mediálně reflektoval a bylo ty postoje, co má SPD, a přesně se potvrdilo, že o našich postojích je velmi dobře informován. My jsme ho taky opakovaně vyzvali. Petr Pavel také řekl, že bude mluvit s opozičními stranami. Takže my čekáme, kdy tedy splní předvolební slib, že jo, a nějak nemluví, koukám, jo, a do zavřených dveří se vlamovat opravdu nemá smysl, nebo že kam se máme vlamovat, jako, jo, to znamená, on prostě, Petr Pavel, evidentně jedná selektivně, chápu, že hnutí ANO, protože tam je to prounijní strana, je to strana s liberálními názory, jsou to jiné názory, než má SPD na řadu věcí, máme samozřejmě shodné názory s hnutím ANO, to znamená, jak už jsem o tom hovořil, jak hnutí ANO, tak SPD vždycky podporovalo zlepšení podmínek důchodců a tak dále. Takže jako vidíte, že jako Petr Pavel byl už rozhodnut, my jsme to samozřejmě tušili a o našich názorech informován byl. Já jsem řekl, že se s ním rád přeci sejdu. Opakovaně jsem to řekl i veřejně, i médiích. Prezident Pavel to moc dobře ví. Nejenom na toto téma, ale já už jsem řekl už asi před měsícem, ještě to bylo čerstvě po té volbě, tak jsem říkal, ano, my máme pro Petra Pavla řadu témat, protože je to kandidát podporovaný vládní pětikoalicí, tak my mu chceme ho požádat, aby přitlačil na vládu, aby řešila drahé potraviny, aby řešila nedostatek léku, aby řešila drahé energie, drahé náklady na bydlení. Jo, takže Petr Pavel velmi dobře ví, co s tím chceme řešit, ale neudělal si zatím čas a evidentně nepovažuje za důležité se SPD bavit. Já to chápu, protože chápu na jednu stranu v tom smyslu, že ví, že my jsme kritiky vládní pěti koalice a že to nejsou naši kamarádičko. A na druhé straně od prezidenta bych očekával, že to bude chlap opravdu, jakoby, řekl bych slovy Mirka Topolánka z Gulema, a že i když prostě jsou tam, má před sebou politické oponenty, jak vidíte, tak SPD je v podstatě jediným tím hlavním názorovým oponentem proti prezidentu Pavlovi, tak i v těch názorech na tu Evropskou unii, i v těch názorech na ty konzervativní hodnoty, tak to jsme v podstatě jediní, že jo, v parlamentu. Takže vím, že s námi to má pocitově nejtěžší, jo, aby se bavil s Okamurou, protože prostě lidsky prostě my ty názory máme o hodně jiné, než má on v mnohých věcech, ale měl by to zkousnout a měl by sebrat tu odvahu a měl by sebrat tu odvahu a hlavně plnit předvolební slib. Další telefonát. Dobrý a my se rádi sejdeme samozřejmě, kdykoliv, to už jsem říkal mnohokrát. Tak, dobrý večer.
Můžete mluvit. Halo. No, můžete mluvit. Já vás špatně slyším, ale jinak vás zdravím, Libor z Vysočiny. Chci se jenom poprosit hosta, jestli by nám nemohl něco říct o včerejšku od 16 hodin jednání v parlamentu ohledně České pošty. Co ještě se nedalo rozkrást, tak už se chystají prostě likvidovat rozkrásky, majetek České pošty, rekreativní baráky a podobně, jak prohlásil pan Vykulenej z Kolína. Dejte se pěkně a dobrou noc. Dobrou noc. Ano, ano, já jsem na tom jednání byl, já jsem tomu jednání, se tam projednávala velká petice na podporu zajištění služeb i fungování České pošty. Ta petice měla skoro 28 tisíc podpisů a jako musím říci, že skutečně jako Česká pošta má podle mého názoru velký potenciál, ale problém je, že v okamžiku, že prostě ministrama, protože Česká pošta spadá pod ministerstvo vnitra. Ano. Takže vlastně ten, kdo to řídí a vede a má vlastně vliv na dosazení té dozorčí rady a podobně, je vždycky ministr vnitra. Přesně tak. Takže teďka je to ministr vnitra Rakušan, předtím to byl Hamáček. Oba dva lidi, kteří nikdy neřídili žádnou větší strukturu, žádnou velkou firmu, nikdy nepracovali v žádném, nikdy vlastně sami nic nevybudovali ani, žádnou prosperující firmu, žádnou prosperující organizaci. Jsou to lidi úplně bez vlastně manažerských, vlastně bez nějakých manažerských zkušeností z privátního biznisu a vůbec biznisu. Takže samozřejmě výsledek je, že když tací lidé potom jako vedou Českou poštu, tak to jde doslova od 10 k 5. Česká pošta má skvělé zaměstnance, Česká pošta má lidi, kteří tam pracují desítky let, jo, jsou pošťákama a pracují na poště, kteří si zasluhují prostě veškerou úctu a SPD si ji velice váží. Problém je, že tu Českou poštu řídí prostě vesměs nekompetentní lidé, kteří jsou ještě navíc politicky dosazení. Jo, teď vzpomeňte, jak v těch dozorčí radách České pošty byly exponenty vždycky různých vládních politických stran a podobně, tak a mají tam vedení České pošty, jak mají ty platy, jak ten bývalý ředitel měl až 8 milionů ročně, že jo, to prostě úplně neuvěřitelný platy. Takže samozřejmě to jde potom o 10 k 5. Já jsem tam říkal, když jsme mluvili o České poště ještě taky minulý týden, ještě ve sněmovně, já jsem říkal, pojďte se třeba na PPL. Jo, to znamená, dneska zasílání balíků je prostě vysoce ziskovou službou PPL, vlastně vlastní Deutsche Post, takže ještě Němci z toho vydělávají do svého státního rozpočtu vlastně i z našich výdělků v České republice, pak to jde do německých kapes, no a my prostě tyhleto posílání balíků, který jde jednoznačně obratově nahoru a operuje tady spousta soukromých firem a je opravdu smutný, že vlastně ti, kteří mají na starosti Českou poštu, což je hlavně ten ministr vnitra vždycky, a ten rozhoduje o managementu, tak kvůli svému amatérství a diletantství nedokážeme být konkurenční ani prostě v zasílání zásilek, na kterém přitom vydělávají firmy na celém světě prostě miliardy, jo. Takže to prostě je skutečně tristní stav. Česká pošta má taky velmi podhodnocené mzdy u pracovníků. Oni jsou vlastně, ty mzdy jsou přibližně o 25% nižší, než je průměr vůbec České republice mest. Takže to je samozřejmě také, taky je to problém. No a hlavně je to prostě problém toho neschopného managementu prostě. Jo. Takže Česká pošta, ta by mohla krásně sloužit lidem a já bych chtěl, aby Česká pošta fungovala, ale to, co jsme se dozvěděli teďka před pár dny, že ministr Rakušan, oni si tam dosadí dozorčí radu, předtím to měl na starosti Hamáček z ČSSD, no a finále má být insolvence České pošty, no to je přeci šílený. Navíc, jak jsem se dočetl, tak on chystá rušit spoustu poboček, propustit až 3000 zaměstnanců, především doručovatelek a těch zrušených poboček, a já jsem se tam nikde nedočetl, o kolik sníží ten vrcholový management, o kolik počtu lidí to sníží, o tom se tam nemluví. To máš pravdu, to je jedna věc, ale to rušení poboček má problém, to se taky právě padalo na tom jednání od těch zástupců České pošty včera, ale to nejsou ti z vrcholového managementu, to jsou právě ti vedoucí pošt a podobně. Tam mluvila velmi výborně paní Skladna, vedoucí pošty na Kladně. A že vlastně
v okamžiku, že rušíte ty pobočky, tak ale přeci nerušíte ty občany, kteří chtějí využít služeb. Oni se vlastně přesunou tím pádem k jiným pobočkám, že jo? Třeba k těm vzdálenějším. Takže samozřejmě to vůbec vlastně neřeší ten problém těch služeb pro občany. A je to státní podnik a prostě měl by zajistit prostě tyhle ty základní služby. To znamená... Právě oni to vědí, tohleto to mělo. No. Oni vědí, že ti lidé tu poštu, kteří musí využívat, takže ji budou využívat, ale oni budou mít menší náklady na mzdy za stejného objemu těch služeb, které budou dělat v menším počtu zaměstnanců a tím pádem jim víc zbyde na své odměny. No, je to opravdu nepromyšlený a znovu říkám, žábou na prameni je tady ministr vnitra Rakušan, který je totálně neschopný a ten prostě by byl potřeba jít pryč, ale to už jsme u toho, je to druhá největší vládní strana, takže tady je skutečně potřeba, aby občané ve volbách rozhodli, aby jsme tu vládu prostě mohli vyměnit. Takže to se zase vracím i k tomu, co vede k té výměně vlády. K výměně vlády vede pouze to, vede prostě sněmovna. Jo? Protože ve sněmovně se hlasuje o důvěře vládě, o tom, která jaká bude vláda, proto znova říkám, že je potřeba se koncentrovat na ty volby. Budou už příští rok, jsou dvě důležité volby, které můžou být významným signálem pro Fialovou vládu, ať kladným nebo negativním. V květnu jsou volby do Evropského parlamentu. A příští rok. Příští rok, ano. A na podzim jsou krajské volby. Je to vlastně už těsně před sněmovními volbami. Takže tady je hrozně důležité, abychom netříštili síly, aby jsme koncentrovali ty hlasy prostě k těm jako k té, pokud možno k SPD, která je tou hlavní stranou. A to je ten signál pro tu Fialovou vládu, aby jsme ji ukončili. Zajímavá SMS-ka. Dobrý večer. Někteří psychologové označili pan Petra Pavla za toho, co šel bojovat s vnitřní zbabělostí do uniformy. To činí i jiní, například zápasící s fobiemi. Nyní se po ně ukazuje, že to může být pravda, když se soudruh generál zbabělec maskuje chováním chytré horákyně. Odhalil se rychleji, než se čekalo, a tím opovržením cirka 3 milionů občanů reklamní flanel absolutně zahodil. Opravte mne, jestli to vnímám mylně, píše Jirka z Pardubic. Tak já myslím, že se velmi rychle odhalilo, ještě dříve, než jsme čekali tedy, tak se před občany odhalilo skutečné uvažování Petra Pavla. On měl výborně připravenou kampaň, mu připravili dobře, opravdu měl obšancovaný ty hlavní média, ten jeho tým, který měl za sebou hodně peněz, takže ti jeho sponzoři mu prostě vytvořili nějakou image, a která měla odezvu prostě u voličů, ale když vlastně měl dneska udělat první vlastně rozhodnutí po inauguraci, tak jsme to všichni viděli. Máte úplnou pravdu to, co píšete, protože ten alibismus, to lavírování, to vymlouvání se na všechno, když se jí vyjádření, to ani nečišelo, když to viděl tu tiskovou konferenci, teď to bylo. To bylo výmluvy na to, proč vlastně se vymlouval, proč to podepíše, ale ve zároveň vlastně on s tím ani tak nesouhlasí a zároveň vlastně jako tamhle to, no to, jako tak tohle to, jestli jako si někdo myslel, že je to chlap s gulema teda a že prostě to bude jako generál a bude jeho slova budou ano, ano, ne, ne a jasné názory, tak jste to viděli v přímém přenosu. Jako to opravdu, to prostě vidíte, že to není osobnost, jo, jako jo, protože s osobností můžete i nesouhlasit, můžete i nenávidět, ale ta osobnost prostě má nějaký názory na zásadní problémy. A znovu zopakuji, prostě u otázky, jestli okrást 3 miliony občanů z 10 milionů, to znamená, mluvíme o třetině občanů, jestli je okrást o valorizaci nebo ne, tak takhle lavírovat. No tak, a to už teda pomenu to, že lavíroval týdny teda, jo, jo. Tak přeci u toho lídr, člověk, který je silnej a je politickou osobností, tak u těchto témat nelze lavírovat. Tam musíte mít jasno v první vteřině. Ano, anebo ne. I kdyby vás budili o půlnoci přeci. No to je jako, když se vás jen zeptá, podpoříte třeba, já nevím, máte zákon, jestli podpoříte, já nevím, rodiče samoživitele, nebo podpoříte, já nevím,
já nevím, invalidní důchodce, lze u toho vůbec lavírovat, ale to by je zrovna tento problém, to je zrovna, to se to postihlo teďka invalidní důchodce, že jo, ale, nebo nevím, jestli mají mít lidi hlad, nebo nemají mít hlad, přeci u těchto otázek nelze vůbec lavírovat přeci. Tam přeci ten názor musí být okamžitě jasný a spíš by měl politik okamžitě začít pracovat na tom, jak to zajistit, že jo, ale to teda bylo opravdu, já jsem byl velmi zklamaný dneska teda jako z toho, že já jsem poprvé ho viděl vyjádřit se vlastně k nějakému, skutečně, že přišlo po té inauguraci jasný téma, do toho hodně medializovaný téma a měl se vyjádřit, musím říct, já že jsem velký zklamání. Velký zklamání, já jsem no. něco podobného čekal a říkal jsem to tady a jenom upozorním, že ono se tak jedná o to, že pan prezident, dneska už musím říkat prezident Pavel, který není mým prezidentem, tak ten už v té kampani jasně říkal, že bude vždycky loajálním vůči svým přátelům a mluvil o NATO, to znamená, že je i pro pětikolku. Teď to byl konec konců jejich kandidát. A jdeme na další. Dobrý večer, vážení pánové. Dnes je to 84 let, co bylo poprvé zničeno Československo a byl vytvořen protektorát Čechy a Morava. Zdraví vás, Chcimír, Michal 62. Zítra jdu poslat korunky na právníky. Děkujem, pane Michale. A děkujeme všem, vážení posluchači. Díky panu Michalu, že mi to připomněl. Protože jste opravdu skvělí a na ty právníky posíláte peníze. Oni jsou dobří ti právníci, ale jsou taky dost drazí. A to ten naše firma, právní kancelář, nepatří a k těm nejdražším a v podstatě nám dává velmi solidní ceny s ohledem na ty druhý. Takže, ale o tom jsme se tady bavili, pane Michale, v první hodině. Jediné, co vím, tak Svobodné rádio to připomnělo. No. Hlavní média mlčela. Chceš tomu něco dodat, Tomio? No, já si myslím, že jsi řekl všechno. Tak, další SMSka. Dobrý večer, demonstrace byla výborná. U muzea byli provokatéři, po panu Drulákovi se potřebují zbavit pana Ševčíka a ty studenty demonstrující za jeho vyhazov a studující za naše peníze bych ze školy okamžitě vyrazila. Viděli jste blábol Řeporice, kde nás s plnou hubou žrádla chtěl střílet a házet z útesu, kde to jsme? Platy zaměstnanců by se při inflaci měly též valorizovat. Pane Okamuro, přeji vše dobré a ať se vlastenecké strany spojí jen v jednotě síla. Těším se na demonstraci v Brně a zdravím vás, Blanka T. z Brna. Hezký večer, Blanko, děkuju. A určitě v tom, že bychom se měli spojit, tak já k tomu vyzývám ty ostatní strany dlouhodobě. Znovu říkám, že Trikolora to třeba vyslyšela, abychom se spojili na společné platformě, na kandidátkách a podobně. No ale znova říkám, někteří nechtějí a naopak se snaží tu vlasteneckou scénu rozklížit a prostě nechtějí se spojit, jo, a chtějí to tříštit, takže já nebudu konkrétně teďka jmenovat, to určitě poznáte sami během poměrně blízké doby, ale prostě někdo má tak velký osobní ambice, že naopak chce oslabit SPD a ve finále oslabit tu vlasteneckou scénu. A já znova říkám, protože já nějaké ego mít nemusím, jo, já jsem známý dost a takže já znovu vyzývám všechny tyto, řekl bych i nově vznikající nějaké subjekty, pojďte zatáhnout za jeden pro vás, protože my přeci nesmíme soupeřit mezi sebou v uvozovkách a naším soupeřem je přeci Fialova vláda abychom prosadili náš vlastenecký konzervativní program. Viděl jsi to video toho Řeporyjského prasete? Ne, já se vůbec nedívám na tyhle ty věci, protože mě to přišlo do mailu, tak jsem se na to podíval.
To je něco neuvěřitelného. On opravdu, jak to píše Blanka T. Ale tak tam je to kolorit snad, ne? Tak, on se takhle chová pořád, ten člověk. Jak to, že není trestně stíhaný? To já nevím, ale... Protože... Je to ODS, no. Je to ODS. No, je to ODS, je to vládní nehledě strana. Nehledě na to, že on dělal poradce paní Nerudové, ta tam za ním byla. On dělal, byl tam za ním pan Fiala. Je to tak. A byl tam za ním dokonce pan prezident, dneska už pan prezident Petr Pavel, nebo Pavel, Petr Pavel. Takže to... No tak takhle já, mě ten pan Novotný úplně šumafuk, takže já ho nesleduju. Je to hrozný prase. No a já upřímně, že já se věnuju spíš jako přípravě toho programu, aby jsme zlepšovali životy občanům a bojovali za ty lepší životy, a vždycky někdo štěká, jako já myslím, že karavana musí jít dál, takže já to vůbec nesleduju, takže já to se to vždycky tam někdy doslechnu a já myslím, že je to úplně ztráta času pro mě. V Brně Blanka T se těší na demonstraci, až budete dělat v Brně, určitě tam počítáte s Brnem, že ano, to si říkalo. Ano, tak počítám s Brnem, nemáme ještě termín, protože teďka uděláme Ostravu a pak oznámíme další termíny a ještě nevíme kdy a jak, že jo, protože to všechno, ono se totiž v té sněmovně hodně mele, jak víme, že ta vládní pětikoalice je jako opravdu už neví kudy kam, takže jste si asi všimli, že je tam strašně moc mimořádných schůzí a já na nich musím být, takže ono je to trošku problém, že ty demonstrace musíme organizovat. V podstatě to je takzvaném poslaneckém týdnu, pokud možno, to je jednou, ale jenom za 6 týdnů, kdy je tam pár dní, kdyby neměla být ani za žádných okolností teoreticky schůze sněmovny, takže já jsem bohužel časově hodně limitován, protože potřebuji být i v té sněmovně a pracovat tam, že jo, abychom byli vidět, abychom tam bojovali, a vlastně tím pádem já se nemůžu osobně potom zúčastnit nějaké demonstrace, kdyby tam byla schůze sněmovny, že jo, to znamená, je to právě tím pádem komplikovanější, a zase, když jsem někde anoncovaný, že tam přijedu a tu propagaci je potřeba dělat třeba, já nevím, 3-4 týdny před tou akcí, a pak tam nepřijedu, protože nemůžu prostě fyzicky přijet, tak zase budou občané samozřejmě zklamaní, nebo budou říkat, že jsem něco slíbil a nebyl, a nemůžu se rozkrájet, proto je to docela komplikovaný, protože ta vládní koalice jak opravdu oslabuje, tak tam stoupá ta nervozita. A je tam spoustu právě neočekávaných jednáních a schůzí sněmovny, takže sám prostě bych nejradši každý týden někam jezdil jako po republice, ale jakoby se nemůžu rozkrojit na půl, no to je ten problém, no. Protože třeba Andrej Babiš do sněmovny nechodil vůbec, že jo, tak ten má vlastně nejnižší vůbec účast ve sněmovně ze všech, takže on do té práce nechodí. No a tím pádem objížděl karavanem republiku, že jo. Jo, ale tak já na jednu stranu mám v sobě takovou tu vlastnost, že si myslím, že do práce bych měl chodit, že jo, jako jo, a zároveň bych rád byl na těch akcích, že jo, jo, takže je to no, tohleto. Je to složité zkombinovat. Tak. No, ale tak jako uděláme to jako, jo, zase sněmovna není třeba v létě, jenže v létě zase jsou lidé na dovolených, tak nemá smysl dělat zase demonstraci a akci, že jo, takže samozřejmě plánujeme to, uděláme těch akcí co nejvíc a těším se s váma na osobní setkání, přijďte. Tak já bych řekl, že to byla nejkrásnější a nejlepší slova na rozlučku s dnešním pořadem, protože už máme po pořadu. To uběhlo. Takže Tomio, ať se ti hodně daří vaše práce. Já osobně jsem se obdivoval té tvé výdrži v té sněmovně, když tak vydržíš dlouho mluvit. A když se mě zajímá, jak je to možný, že nemusíš si jít odskočit? Já bych to nevydržel. No, tenhle ten dotaz jsem čekal v této souvislosti, protože to je vlastně skoro 100% dotazů, co se lidé ptali, tak opravdu od novinářů, od lidí na ulici, tak se ptali, jak to, že jsem nemusel jít na WC. To vlastně zajímá úplně všechny. No, protože to znají lidi, to je normální přirozený. No a korovali nějaký vtipky, že musí mít plínky nebo něco, žádné plínky nemám. Víte, že já nevím dokonce. Já si dělám nějakou přípravu na to samozřejmě už od předešlého dne.
To znamená, nechci jít úplně do detailů, ale je to samozřejmě příprava jako na sportovní výkon v podstatě, protože já jsem třeba proti pandemickému zákonu, tak jsem ten projekt měl přes 6 hodin a vím už co a jak, prostě takže když to hodně zjednoduším, ale chce to být ukázaný už předešlého dne, určitě nepíš žádný alkohol od předešlého dne, určitě nejíst nic těžkého od předešlého dne, určitě ráno, žádný těžký jídlo, žádný velký jídlo, ani snídaně, vůbec, to nemůžete, to musíte úplně jako light něco mít. No prostě jako když sportovec prostě nastupuje na nějaký vrcholný výkon, nesmíte si dát kafe, nesmíte si dát čaj, protože to je prostě, jo, a prostě mám na to i další nějaký metody, jo, a ale není to nic jako, je to prostě soubor nějakých věcí, hodně důležitý je, a to tady musím teda jako říct na rovinu, to je jedna z nejzásadnějších věcí, je, abyste věřil tomu, co říkáte. Jo, to znamená, jste přesvědčen o té pravdě, tak v té hlavě si to musíte, se vám to utřídí, že za to opravdu bojujete od srdce a upřímně. A to vám samozřejmě udělá takovou potom v určitý fázi, je potřeba se taky zamyslet, soustředit se předtím, udělat si takovou autosugestci, bych řekl, že prostě se do toho ponoříte, do toho svýho, do té své přípravy a věříte tomu a jdete, jako když jde prostě vrcholný sportovní výkon. Prostě jde zrovna na nějaký výkon, tak prostě už se kouká jenom dopředu a v hlavě už má jenom tu jednu věc a těch věcí je tam takhle víc, jako jo, a potom v podstatě ona přijde v jednu chvíli krize vždycky, jo, ta přichází tak po takových 3 hodinách, s tím už mám zkušenosti, a tam je potřeba právě jakoby zapracovat na tom, to už mám zkušenosti právě z dřívějška, takže vím co a jak. Co Andrej Babiš se pokoušel potom mě trošku napodobit, jak jste viděli, ale prostě po 3 hodinách to musel vzdát a opakovaně, protože už mu to prostě nešlo, už to nevydržel, už na to neměl dispozici žádný. A takže se vlastně nedostal ani do poloviny toho mého projevu. Ale co týče délky a co týče schopnosti vlastně obstruovat a bránit tomu zákonu. Takže no, ale je potřeba prostě udělat těch, jako prostě, když se někdo připravuje na zápas, tak a já jsem vlastně celoživotní sportovec, takže v podstatě je to příprava tohleto typu. Já musím říct, že jsem se až poté dozvěděl, že kdybych mluvil ještě 4 minuty, myslím, takže bych byl vlastně zapsán ve světové Guinnessově knize rekordů, že bych překonal asi 30 let starý projev z 80. let Fidela Castra, což jsem nevěděl, a možná bylo dobře, že jsem to nevěděl, protože mým cílem vůbec nebylo dělat rekord. Já jsem o tom ani nevěděl. Mým cílem bylo zabránit prostě tomu okradení důchodců a měl jsem před očima těch 3 miliony lidí, jo, a že za ně musím prostě ze všech sil bojovat. To znamená, myslím, že je takový ten hlavní faktor, když prostě tomu věříte a věřím tomu, že jsem bojoval, nebo že bojuji za správnou věc. To přesvědčení je, myslím, že strašně důležitý pro to, aby člověk jako, a pak se dá věřit spoustu věcí, to jako když máte děti a rodiče bojují za své děti, tak taky v podstatě by vlastně bojovali úplně do úmoru, že jo, protože prostě je to jejich dítě, takže, nebo jejich blízký příbuzný, takže to tak prostě je. Takže já jsem upřímně řečeno ani na věc nepotřeboval a musím říct, že kdybych věděl, že mám mluvit o 4 minuty díl, tak bych to zvládl. Já jsem se cítil minimálně na hodinu ještě. A to říkám popravdě, jenže já bych musel už recyklovat poznámky. A to se mi nechtělo, protože já jsem pořád říkal něco, jako co jsem neřekl ještě. Jo, že už ti došly mi poznámky už a texty, který jsem chtěl komentovat vlastně k těm důchodům, takže já jsem dospěl do fáze, že bych se musel opakovat někde. Proto jsem to vlastně přerušil. Já bych to vydržel ještě tak hodinu a úplně bez problému. No, ale pozor, není všem dům konec. Protože vládní koalice chce prosadit korespondenční volbu. Ano. Ale to už je téma, který si necháme určitě na jinde. A už jste ho tady probrali mnohokrát. A tam samozřejmě v případě, že to dají na program, tak tam chystám samozřejmě SPD bude obstruovat ze všech sil, protože aby si ještě zmanipulovali volby,
Jo, místo, aby začali něco dělat pro občany, tak ještě ohnout volební zákon. Já myslím, že to už by byl úplný vrchol. Takže to budeme absolutně, jo, a uvidíme, jak to, ale já myslím, že v případě, že to tam dají, tak opravdu ještě se připravím se prostě na, chci se připravit prostě na výkon. Nebudu říkat, jak dlouhý, protože to nemůžete odhadnout. Jako bude se vám chtít třeba na WC a tohle, to já nedokážu odhadnout, já nejsem robot, že jo. Ale rozhodně tam udělám maximum pro to, aby tenhle ten typ zákonů prostě neprošel, protože to je proti demokracii. Tak vážení přátelé, poslední slova Tomio Okamury. Takže hezký večer a těším se zase příště. Přesně tak, já se s vámi loučím, no a zítra se budu těšit zase na vaši přítomnost. Budu si tady povídat s jiným typem člověka, by to Michal Semín, který byl přítomen u toho problému Miroslava Ševčíka. On tam přímo, Michal Semin, byl, takže o tom si budu povídat s očitým svědkem. Znova opakuji, panem Ševčíkem jsem dneska docela dlouho hovořil, ale on teď má opravdu plnou hlavu jiných starostí, takže k nám neměl čas přijít. No a Michala Semína určitě ode mě pozdravuj. To budu. Jo, Michala mám rád. Budu ho pozdravovat. Určitě. Takže ten tady bude zítra. A ode mě je to taky všechno a my vám s tom jen přejeme dobrý večer. Dobrý večer.